Takže jako Maguire do Paříže, já jsem pro. Yes, dává smysl. Oni no. Víme tam, jakou tam je zvedat těch špekulací, mm. čiže já si myslím, za... že by nám to celko myšlo. Káma zároveň, prostě Paříži chybí uh, střední záložník, tak by tam mega mohli jít Sancho, že aby posílil křídla. Mhm, mm yes. A nebo pak jako stoprocentně Ronaldo, teďka dal 4 góly roncek, že jo, takže návrat do Evropy, akorát to v Madridu ho nechtějí, tak půjde do Barcelony, že jo. A vytvoří, buď vytvoří ideální útok, anebo nahradí fatio na levém křídle. A to byli lidi hráli, kámo. Lidi by brali Ronaldo na levém křídle furt. Tak tam se úplně a... rysuje prostě ta špekulácia, že buď Messi do United, to jsme tu už mali pod Davidom Moesom, alebo špekuláciu. Kámo, Messi pod Mojessom by byl geniální. Jak tam naskakuje na ty centry na zadní. A to, to bylo na titulke. A zároveň by to bylo i taký magický, víš, že Katar versus Spojený uh, Arabský Arima, Emiráty, Manchester United versus Manchester City. Víš, že derby o, fakt oil by... derby. No, ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, je tady nový podcast a klasicky vás zdraví úderná dvojka Vlko a Práža. Ahoj. Ahoj. Kluku, pojď nám říct, o čem si budeme povídat na Hero Hero. Na Hero Hero se pozrieme na krízu PSG, ktorá podle mňa je velmi velká a navyše čaká nás aj dôležitý zápas Bayern vs. PSG. Pozrieme se na Ancu Fatiho, tam sa vlastne šíria špekulácie o tom, že by mohl opustiť Barcelonu, dokonce sa hovorí o zájme Manchester United. Real Madrid sa zaujíma o ďalšieho Wonderkida, Sancho je späť, Garnáčo má kontrakt a Katar chce Manchester United. Yes. No a potom Kereger kritizuje výber Hálanda, respektive Hálando výber klubu. A to je, to je tak ještě a na Hero, jo? To je na Hero, Hero, Hero a potom ještě otázky. Okay. Takže okay. je tam toho dost. Yes, a zároveň podcasty na Hero vychází dřív, jsou tam takhle ty Prodloužené verze, většinou to má nějakou hodinku, hodinku, no prostě je tam ještě hodinka extra na tom hero. A... Hodinka je taky štandard, prostě, no. Jo, jo, hodinka jako minimálně, že to tam je vždycky někdy to prodloužíme víc, někdy mím, Nahrávali jsme i nějaký ten podcast, který byl mimo fotbal, že jo? Ten šel čistě na hýrou mm. a teďka, jak bude liga mistrů, tak tam asi budeme pravidelně streamovat. Jako, no vlastně, jo. Minimálně ten záv Asi teďka Paříž, Bayern, ten už jako v momentě, kdy to vychází, tak už asi to vyšel, ale asi to streamovat budem, ne. My dneska právě testujeme, či to dokážeme vydať už je v útorok, takže okay. je dost možné, že dneska vlastně je útorok a my budeme dneska streamovat, okay. Taký je prvotný pokus. Uvidíme, či nám to vyjde. Zároveň jsme už konečně, verím tomu, vyřešili uh, tu reakciu. Ono to nebylo strihom, ale bylo to technikou, která to zapříčíňovala, vlastně ten posun, desynchronizace zvuku. Mm -hmm to sa nám podarilo vyriešiť a zároveň asi je urýchlenie podcastu, že vlastně rozkecáno bude vycházet už v útorok. Čiže uvidíme, či sa nám to podarilo, vy to už viete. Takže budeme tam streamovať, podcasty sú live, sú tam skôr na Hero Hero, otázky, zároveň ste zaregistrovali určite podcast aj môj s Johnnym nový, ten tiež ideme vlastně live, je to čisto o Premier League, je to trošku iný koncept uh, a čo ešte? Zatím asi všetko? Asi nic jo. Google Podcast, Apple Podcast. Yes. Můžete to poslouchat na Google Podcast, Apple Podcast, jako čistou MP3, abyste neplýtvali svoje data a mohli je vyplýtvat na porno. Že to potřebujete i s videem. <laughs> tak to prostě je, buďme upřímní. Na nás koukat nemusíte, nás můžete jenom i poslouchat. Uh, takže budeme rádi, že se připojíte herohero.co lomeno fotbal, netradičně a Velko, co budeme probírat na YouTubeové části? Ligu majstrům, urobíme uh, si nějakou možnou predikciu nějakou to rozebereme, ty zápasy, které sledujeme. Prostě Liga Majstrov se blíží, tak nějak se k tomu povenujeme. Westham uh, West Ham Chelsea 1 -1. to uh, mm -hmm. velký škandál s brankářem Tomášem Součkom. Ten s tam, brankára. vytasil tu, ten tam vytasil prostě tu lapačku, neuvěřitelnou. Yes. Uh, <laughs> Potom Arsenal Brentford, tam zase rozhodce zaspal a zabudl nakreslit čiaru a vlastně Arsenal remizoval, a ztratil dva body, jinak by vyhral. Čiže Varko excelovalo tento víkend v Anglicku doslova. Pozrieme se na Chakpa. Ronaldinho sa vrátí do Barcelony. Nie senior, ale junior. Everton je stále nehorší ragenným klubom v krajine. Také máme vyjadrenie. Spurs dostali 4. To je pohoda. No, no a máme potom Super Superligu. A tam jsem velmi rád. Ja som o tom robil samostatné video na svoj kanál. Uh -huh. Ale... já jsem ja ti ho posílal, neviem, či si ho otvoril. ne, no, ne, no, no, nekúkal som na to. Ne, neotvoril, klasika. Ale je tam 10 bodov, ak si nevideli moje video, tak odporúčam sa dostať na túto Superligu, lebo je tam vypracovaných 10 dôležitých bodov, ako má vyzerať vlastne nová Superliga, ten nový koncept, ktorý vlastne bol predstavený s tými 60 až 80 týmov, bla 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 bla. Je tam 10 princípov, ktoré sú vybudované, ktoré vlastne boli získané spoločnosťou A22, to je nejaká marketingová spoločnosť, ktorá vlastne vypracováva vypracovala nejaký, komunikovala s klubmi, pýtala sa, že ako by ta Superliga mala vyzerať a vyšlo z toho týchto 10 princípov. A keď si týchto 10 princípov vypočujete, a Luky aj ty, keď to vlastne nepoznáš, tak. tak, verím tomu, že ak ste vyslovený hater Superligy, tak vám to trošku otvorí oči a poviete si, no, keby to tak bolo, tak ta Superliga by bola fajn. A probereme to, probereme to i tady v podcastu? Na YouTube. Áno, áno. Takže preberieme to tady. OK, OK, OK. Tak som ja, ja, som o tom samoz, ja som o tom robil samostatné video, yeah. ale preberieme to aj tu s tebou a uvidíš, že aj ty budeš pro mňa z toho nadšený. Okay. Že ako to má vyzerať a ako sa to má vlastne, na čem to má celé vlastne stavať. Okay. Ale poďme už na tu prvú tému. Máme tu Ligu majstrov, čiže vlastne, poviem to, ten vrchol sezóny se nám začína nejako rozbiehať, blíží sa nám útorok. já vím, dúfam, že sme to vydali predtým. Uh, AC Milano Spurs, Paris Bayern, vlastne, Luky, Tyto dva zápasy. co si od nich sľubuješ a ako podle těba dopadnu, respektive možno pro někoho dopadly, Je to jedno, typujeme. Jo. Aj tak. Uh, já se na ty zápasy extrémně těším, nebo takhle, těším se hlavně na zápas Paříž-Bayern, to je jako to je brutální zápas a fakt jsem natěšený. Uh, samozřejmě Paříži budou pravděpodobně chybět hráči. Uh, ne, nebudou, plná sila. No, Messi by měl jít až z hlavy, jako neměl by hrát v základu Messi. Mbappé by nemal hrát základně, nebo, já jsem čítal Nebo Mbappé, nebo hele, uvidíme, ale jakože minimálně buď by někdo z nich měl jít z lavičky. A... Alebo i zdravotní stav musí být v plný. <laughs> přesně, <laughs> přesně, no, a nebo prostě nebudou úplně v plný kondici, takže, takže tak, já mám potvrzený, že jedu na odvetu, takže to už konečně o můžu říct, takže já uh. se mega těším na odvetu a budu z toho zároveň dělat i vlog pro kluky z Red Dogs, ten vlog potom vyjde na, YouTubeovém kanálu Red Dogs, takže oni to chtěli dávat na fotbal, netradičně kluci, já říkám, že to se sem asi úplně nehodí, protože už jsem vydáváme jenom podcasty, jo. takže to vydáme u nich na youtube, ale určitě v podcastu vám to tady nazdílíme nebo někam to hodíme tady na komunitní stránku na Instagram, abyste se na to mohli podívat, takže to určitě... A takže... potom vlastně na Hero Hero můžeme o tom pokycat. já jsem byl na Paríži naposledy, ty budeš teraz na Bayerně ale můžeme nějaké příhody alebo něco, co lidi zaujíma o to, že je to správné. Jo, určitě, určitě můžeme, proč ne. No můžem. a já pozor na tu nomináciu jinak a je tam i Veraty, to je důležité, že se vr... stihol vrátit. Mm -hmm. uh, je tam aj Nuno Mendes, aj ten se stihol vrátit, je tam Messi, je tam Bape, jsou no, tam fakt všichni. Mm -hmm. A tak kolik je tam Kim z, uh, V jaké ja, kondici? No? To je velká otázka, protože ty hráči se ti můžou vrátit. Ale taky se tím můžou vrátit stylem, že OK, jsou ready, třeba na posledních 30 minut. No právě. A to je jako velká otázka, jak moc budou fit, a i kdyby byli zdravotně fit, tak stejně nemají herní prax. Takže to Preště, pro to Paříž to nebude úplně ideální. To samozřejmě neznamená, že nemůžou vyhrát, ale Bayern je vzhledem k formě klubu a zároveň i ke zraněním za mě velký favorit, a myslím si, yes. že i z Paříže by že Bayern podle mě by měl zatlačit na to, aby v Paříži vyhrál, že podle mě remíza bude dobrý výsledek pro Paříž. Je to rozmožné. E, já jsem byl taky, že jakože jsem se směl Štěpánovi, že PJPJPJP že, P, že, P, že, P, že, a tak, ale já jsem ho dneska napísal, mu, že ak by si mám stavit na postupujícího, jdem mm. jednoznačně do Bayernu. Mm -hmm, taky. Jednak Paríž, ta kríza, o které se budeme ještě do trošku si to preberieme, ale jednak prostě formát, ty zranění, a ne, že by Bayern byl nějak dominantní. Já ja som právě v pondělok robil video o tom, že v útorok vlastně, vlastně vyšlo video o nějaké moje predikci na Ligu majstrov a já jsem vlastně tam sám povedal, že za mě top favorit Liga majstrov je, mm -hmm. a PSG a Bayern patří k tým top favoritom, mm -hmm. aj keď možno nemají ideálnu formu. jiné z nich se vytrieka, ťažko povedať který. Já som taky 65 na 35, že postupí Bayern. Hmm. Hmm. Jo, to... Tých 5% možná taky od, robí trošku odvahu, ale jsem víc přesvědčený fakt na Bayern. Jo, Já asi 60-40, ale je to už jako hodně podobný. Takže, mm. takže taky jsem spíš proto, že půjde, že půjde dál právě Bayern. Ale uvidíme, je to první zápas, ono samozřejmě uvidíme i v té odvetě. tam zase Bayern už by měl být ve fuzestáře. Červená Stále, karta, penálka. Přesně a tak. To je právě skvělý v tomhle formátu té vyřezovací části, že vyhrát fakt může kdokoliv. A i fakt je Nes. to někdy vo jednom zápase. Napíšte vám vy do komentára, koho teda vlastně typujete, ak jsme to stihli vydať v útorok, ale ak nie, tak možno kto podle vás postupí, komu to viacej prajete. Já si myslím, že nás čaká skvělý zápas. No a aby jsme něco podali přímo o tom zápase, za mě bude klíčové pro PSG, aby vydržali vzadu, čo je mm -hmm. dosť, bude náročné pro mě s tou obranou, a hlavně, aby nechceli loptu. <laughs> ale souhlasím, no, paní prostě rána proti útoky. To je základ. Já jsem viděl, já jsem viděl naživo proti Rez tam to remizovali jedna jedna. Výkon to byl hrozný podle môjho názoru, ale když nějaké šance mali, alebo když bylo také vzrušo. Většinou to bylo po rychlém útoku. Ale to já hovorím o P, že už fakt no 2-3 roky, no jasný, že im to nejvíc sedí prostě dlhá lopta, Mbappého, na Neymara. Hmm. Uh, Messi si, že na kopačke zrýchli. ok, nie je to Mbappé rychlostně, mm -hmm. ale prostě on prejde troch hráčov, okay. urobí priestor, dá tam prihrávku. Takže z môjho názoru toto je cesta pre Paríž. A víme, že Paríž už tak raz dokázal vyradiť Bayern Mníchov. Mm -hmm. Práve ceste breaky, práve ceste rýchle útoky. A myslím si, že aj v na tu formu zálohy a výkony zálohy PSG je velmi velká šanca že právě Bayern bude tým týmom, který bude dominovat a držet loptu. Kámo, víš, co mě teďka napadlo? Že prostě Paříž kupuje nonstop stop nějaký záložníky. Vlastně oni od té doby... to vyzerá dobře? Jo, oni od té doby, co vlastně to vzali šejci, tak non-stop kupují nějaký záložníky. se jich vystřídali snad 15 už. Ale vlastně nikdy to pořádně nefungovalo a nikdy neměli čistý dm pokud nepočítám jako tragédie ve stylu Danilo. Já si na asi posledné kvalitné, úplně typické DM. -ko. No. A to byl Tiago Mota. Jo. A ten byl skvělý, to si pamatuju. Ten byl skvělý, ten a, byl výborný. A já si právě říkám, že víš, že já to teďka hodně vidím samozřejmě u United. Prostě nehraje Semiro a ten tým je o čtyři levely no, horší. Jo, za mě, za mě jako on a Rashford jsou úplně stejná úroveň, co se týče důležitosti pro United. A já si říkám, že vidíme to i u Arsenalu. Prostě Partey hraje skvěle, Arsenal hraje skvěle. Uh, vidíme to u City, mají tam výborný Rodryho, City hraje skvěle. A vlastně týmy, které mají problémy na, v defenzivní záloze, ať už to je Liverpool, nebo je to Chelsea, tak oni vlastně nemají klasického defenzivního záložníka. Nebo Liverpool má Fabinho, ale ten jako s formou se nepotkal už rok a půl. A tyhle týmy jako mají problémy. A mně právě přijde, že tohle by mohlo být částečný řešení na ty problémy Paříže. Protože když se podíváme, tak ty hráči, co přišli, tak ať už to je Soler, Ruiz nebo Renato Sanchez, Vitinha, tak nikdo z nich není klasický DMK. Všechno to jsou box-to-box -box hráči. Hmm. A jasně, on to nejstaženějšího hraje Veraty. Ale já myslím hráče, který ti dokáže vyhrát právě osobní souboj a hrát, a s tím, že Verata by se vysunul trošku vejš a vedle něj by byl hráč typu Partey Casemiro. Mm -hmm. jo, když, když, to řeknu, tak třeba ten Chuameni, o kterého se snažili a nakonec nevyšel. Ten by tam asi zapasoval. tak takovýhle jako typ hráče, tak to si myslím, že by pro Paříž mohlo být jako velmi rozumný. Samozřejmě oni teďka před dvojzápasem s Bayernem už nikoho nekoupí, ale... Ale zase na druhou stranu, mají tam troch stopé, dává tam ještě klasickou nějakou šestku. Víš, tam už prostě potřebuješ, když máš skoro na těch dvoch záložníků, jako hráč. No určitě. Ale přijde ti Casemiro, že není běhavej, party, že není běhavý. Ne, jako, nevra... no, určitě ne, určitě ne, ale vravím, že už tam možno potřebuješ aj nějaké doplnění útoku a nechceš tam vysloveně všechno, která nevě přihrát, alebo ne, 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 ne to... potřebuješ tam... No jasně, ale ní... takovýhle no... hráči no. už podle mě v moderním fotbale nejsou, že když se podíváš i, i na Casemira s partijem tak to jsou normální hráči, kteří by v pohodě obstáli na pozici box to box hráče. A, a, zároveň se oba dva i tlačí do té koncovky, to vidíme i od KU Kasemira, že to není jenom hráč, který stojí na půlce a, a, nenaběhne si do vápna, on jako často si během toho zápasu naběhne do vápna a nebo doplní tu útočnou tu ofenzívu. Ale není to... Uh, že většinu zápasu je, je jakoby v té defenzivě a potom jednou za čas udělá nečekaný náběh, který nikdo nečeká. Ale udělá to fakt mm, každý mm. zápas aspoň dvakrát. Yes. A podle mě takového hráče by Paříž brutálně potřeboval. A neříkám, že to musí být zrovna Casemiro, ale typově Casemiro, Pártej, někdo, někdo takovej. Mm. Je to možné, no? Mm. A ty záležitosti, co kupují, já jsem vždycky jich chválím, že prostě. Jo, to jsou dobrý, dobrý hráči. Renato Sanchez byl vynikající v tom lil Teraz ok, hrá jako hrá, ale to nebyli zlí hráči, že přišli zlí futbalisti, ale prostě jako to nikdy neklapně. Hmm. A jako by ta šestka, je, tý, tý je tý tam vždycky veraty, který veraty hraje jako skvěle, ale ten je vždycky půl roku zraněný z té sezóny. Potom se vykartuje. Potom se a vykartuje a... Ním, a taky to není hráč, který tě vyhraje osobní souboj, který prostě udrží ten střed hřiště. To je to nejdůležitější, protože já, já si toho fakt teďka všímám hlavně jako u United, jo, ale tam je obrovský rozdíl, když ten Casemiro nehraje, tak my prostě z, pěti pěti už čtyři prohrajeme. A dost podobně to i v Paříži, tam není hráč, který ti uprostřed hřiště vyhraje, vyhraje jako ten souboj. A mm. to je podle mě i velký problém, že kdyby tam někoho takového měli, tak to vypadá úplně jinak. Jenom potřebuješ někoho, kdo dokáže hrát i s míčem. No. Což právě mm. jak party, tak Casemiro dokážou. No. Dokážu, no. Je to určitě možné, no. Takže abychom se posunuli do toho zápasu, tak kdyby si máš, vlastně ty si povedal, že typuješ teda postupujícího postupujúceho, no. typujeme jo. Zatíl, teda ten Bayern, no, vidíme po prvním zápase, logicky. No a druhý zápas v útorok, máme tu vlastně AC Tottenham, a tečko sa moc s formou jakože, nepotkalo, ty tam dostávajú štvorky a neviem, aké, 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 debakle, teraz sice vyhrali 1-0, myslím, nepamätám si už s kým, teraz mi to necvakne, ale vyhrali posledný zápas. To naopak dostal štvorku. Ako hodnotíš, alebo ako si zvedal na tento súboj? Sú to vlastne mužstva, ktoré sú približne rovnako v tabulke uh -huh. z talianskej série A Premier League. Tottenham vieme, že teda Bentancur, čo by kľúčový hráč týmu, je zranený. Ako to ty vidíš? Dokáže to ten podle těba zlomit, zničit? Mají Konteho, specifický manažer na Ligu Majstrov možno? Tak jako je Conte... S divným herným, poňa... S divným herným poňatím, jsem vedavý, či budou dominovat nad AC, alebo budou zamknutí? To za mě jako nebudou dominovat, ani to nebude podle mě jejich cíl. Ok. A i když by samozřejmě měli, protože ten kádr je mnohonásobně jako lepší, Prv, ale jako nevím, podle mě se Já jsem jednoznačný, já jsem jednoznačný tým Spurs teda. Jako, za mě to Spurs jako za mě by jednoznačně jako měli vyhrát. Ale jako ty Spurs mají tak brutálně nevyrovnaný výkony. Že podle... Za mě rozhodně faktor Hurricane. No jasně, faktor Hurricane, no jo, ale... Jednoznačně, prostě tam, ACčko nemá útočníka, oni se na Žiruda, hmm. než když je Žirudovi, je to fantastický futbalista, ale level Harryho Kanea je trošku jiný. No jasně, tak. To a je a já si právě úplně myslím, hrý, že je. já si právě myslím, že Harry Kane může být tím rozhodujícím. Obrana ACčka se s formou nestretla, tam nikto moc neexceluje, Takže já si myslím, že Harry Kane bude výrazným rozhodujícím faktorem v tomto zápase. A za mě by faktuálnom prostě rozpoložení, by to ten bolně jako úplně v top rozpoložení. To mali jednou tak zvládnout. Takže já jsem jednoznačně tým Spurs prostě. No... Ty... Možná jdeme až do takého extrému, že 20 na 80. Jo, o, za mě... To nebude jako zase tak dominantní, že by AC mělo prohrát 5-0. Ale... Jako jsem určitě za to, že Spurs by měli jednoznačně postoupit. Za mě to bude pro Spurs totální ostuda, pokud nedokážou postoupit přes AC. Takže za mě... Asi budu takový, že 70 na 30. Takže když že ne, takže to nebude nějak dominantně, ale že, že to tnhem půjde dál. Mm. Konzervativný Konservativní si dneska nějaký. Jo, tak jako tak reálně Paříž Bayern je mega vyrovnaný. Jej, jako, že ta, tam podle mě těch zraní, tak je to čistě pade na pade. Že tam nemáš mm, jako toho, tam vůbec. A co se týče jako toho ACčka ze Spurs, tak prostě Spurs jsou tak nevyrovnaný, že oni můžou oba dva zápasy ty se tam crclat a ke Kejnovi ten míč ani nedostat. Mm. Oni jsou schopní jako nedat gol v obou zápasech. Je yes, to je pravda, no. A, pa, a pak tam, a pak tam Dajer zase někdo uklouzne, že jo? Mm, mm. A ví, víš, kdo za to bude moc? <coughs> no. Guardiola. Pep Guardiola. <laughs> Myslel jsem si. ne, <laughs> yes, jak to tam pustil, krása, chválem, to se mi líbilo. Taká psuvka. No a v středu nás čeká teda zápas Brugy-Benfica, to je asi musíme skonštovat, asi najméně atraktívny zápas poměrně všetkých v rámci 8 finále ligy majstrov. Já jsem jednačetým Benfica, tam, rucho, je jasný. tam by to malo být pro mě jasné. 97 na 3. Souhlasím. Souhlasím. Možná 98 na 2, aby jsem byl opět taky trošku méně konzervatívny. No a, <laughs> <laughs> a potom máme Dortmund-Chelsea. Přiznám se, já ja osobně prvý zápas nebudem sledovat, lebo uprednostím zápas City Arsenal v rámci Premier League. Sorry oh Liga no. Maestro, ale uprednostím... A tu budeme i budeme, budeme streamovat uh, City, City Arsenal. Yes, určitě. Tak to je obrovský zápas tam. Yes. Jenom výsledok rozhodně o tom, či United je v title race třetíkrát za sezónu, aspoň podle mm. mě. United v uh. title race není tím, Ale jsou prostě ale sú, Ale jsou. Nejsou. Ale já to nemyslím vážně, to je prostě joke iba. Jo, yeah, ok, ok, no. Yeah, no, ale, ok, dobrý. Ale jsou já tam. Já si nejsem jistý, že to <laughs> někdy myslíš jako joke totiž. <laughs> no a, čiže já ja faním tak takticky x v tomto zápase a potom faním asi v druhém odvětě City. Čiže v stredu já ja osobně budem preferovat právě zápas City-Arsenal, k tomu ještě možno nějako doključkujeme, ale aby jsme ostali při té Ligy tak Dortmund-Chelsea. V Zápas, uh -huh. já ja se priznám, že je velmi náročný asi na typování. To klidně může být, že jedna výhra doma, druhá výhra doma, postupy se možnosti zlepší výsledok, alebo na penalty, alebo jako. Uh -huh. Myslíš si, že má Chelsea kvalitu na to porazit Dortmund? Jako určitě, Chelsea jako tu kvalitu určitě má. Uh, já jsem teďka viděl ten ligový zápas ten s West Hamem, k tomu se dostaneme nejbližší. Bylo to s West Hamem a první poločas byl ze strany Chelsea fakt výborný. Dali tam tři góly dva jim neuznali. Ale, ale byly to fakt jako brutálně těsný offside a krásný akce, že to bylo fakt takový, že od takovýhle kousek ten gól neplatil. Takže za mě jasně ve finále to je neuznaný gól, ale hraje se na uznaný góly. Ale nebyl to žádný metrový offside nebo něco podobného, že, že prostě Ale byl to krízo změtnaný vestem ani a ne Dortmund. Ne, že by Dortmund teda zase drtil Bundesligu, ti jsou dole, no dole, poměrně to, dole. Jako to jo, ale viděl jsem od té Chelsea, fakt jako velkou kvalitu, primárně Felix hrál výborně na té desítce, jakože on v tom středu hřiště, pokud ho necpou někam na křídlo nebo na podobný nesmysly, potom je, je, jak ho dali na křídlo, na konce už byl zase úplně mimo, ale on na té desítce je fakt hodně dobrý, hodně kreativní a vlastně ani nevím, ke komu bych ho přirovnal na té desítce, hraje tak specificky a, a fakt se mi na té desítce líbí takže pokud tam nebude hrát Mount a bude hrát Felix na tý desíce, tak by to mohlo být zajímavý. Uh, potom Enzo uh, z toho středu hřiště taky velmi dobrý, takže jako já si dovedu představit, že tu obranu Dortmundu, která není tak silná, tak by minimálně, minimálně ten Felix plus je tam rychlej mudrik, že by to mohli docela větrat. Uh -huh. Jenom co opravím, že Dortmund to není až tak zle oni si jsou třetí, ale ztrácají tři body od prvého města, hej, tak. Mm -hmm. Aby to někdo nevzal, co za až tak zlebit 3 body za Bayern, no maj. No jasně. Je to tak. Ako, ale já já, těž ty půjim, klasický klasický já těž tě typujem Chelsea. Já těště typujem. Ale, ale důležitá věc, co chci říct, nebude hrát Ašile. A to je za mě hodně důležitý zpět. Je z Kulibaly. Protože a Badiašile je jako naprosto dominantní. Za mě fakt výborný. A mm. zatím poměr cena výkon je to nejlepší přestup Chelsea jednoznačně. Jednoznačně. Za mě fakt Badiašile je skvělý. Tak to nemusím ani asi no. A jestli místo ní bude hrát Kulibaly, jak to bude velká jízda, no. To je jako... No zřejmě bude, no samozřejmě tam možná se vý... jakože možno tam vyskočí nějaký šalobách alebo někto, ale hmm. rád to se s Kulibaly do té Ligi Majestrou, no. No. Tak to je jako... Jako já upřímně bych do té sestavy neregistroval buď Mudrika nebo Felixe. A radši bych tam dal Badeja Šileho. Jo, protože za mě jako těch, jako Enzo je jasný, ten je naprosto klíčový. On tam, jako no. tam, asi, on tam asi jde o to, že aj Chelsea musí nějak rotovat. A možná si povedali, OK, tak ten bude hrát to, ten bude hrát to. Chápeš, že prostě, že Badeš jako, by aj tak asi nehrál aj to, aj to. Že to a za mě prostě... hrál teda. Jako stopeři moc nerotují, jako kdo nějak extra rotuje stopery. United. Kýž. No jasně, protože, no, protože. Ale, no, ale jako drtivá většina týmů nerotuje stopery, takže stopery je ten post, který se rotuje nejméně ze všech. Jako. Že víš, že rotuješ krajní beky, ofen... nejvíce rotují vždycky ofenzivní hráči, že jo. Takže jako málo kdy, jako že rotuješ stopera, to jako... Samozřejmě, když, tam máš jako Varana, který je na zraní, tak to dává smysl, ale jako obecně většinu stoper, jo, hraje drtivou většinu zápasů. Takže jako já osobně bych radši preferoval Badiašileho a uh, upřednostnil bych to před... Že uh, Badiašile uh, silva prostě non-stop hrať. Jo. Jako za mě, jako odpověď je ano a když už někde odpočívat, tak odpočívat radši v lize, protože za mě je větší šance vyhrát Ligu mistrů, než jo, se dostat do top 4. Že myslíš, že Chelsea je úplně uzavřetá v top 4? Ne, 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 neřekl bych úplně uzavřetá. Ale... Myslím si, že přes ten vyřazovací systém, navíc, když tam není úplně extra favorit, tak je větší šance v lize mistrů. No, za není nějaký favorit? To si zase musíme to... povědat. No, není, není, určitě jako není favorit. Ale hmm. právě, právě kvůli tomu, že ty týmy tam budou dost vyrovnaný a. A dám jeden silný protiargument to. na to. No. Na to vyhratě. A to není, že bych nesouhlasil s tou Ligou Ligomáistrou. Mm -hmm. Já už jsem to vrátil i skôr, že je to možné, ale víš si představit Grhema Pottera, že ligu Ligomáistrou? Jako, odpověď je ne, ale... No, tak ale je, tak vraví, i, no. i, Jako, ale i tak bych prostě tam preferoval Badiašileho. Mm. Za, za mě osobně... Jo, já jsem si mudrý... písal vlastně s Lubom a on těž očekával mm. automaticky... Dokonce já myslím, že Lubo napísal Badiašileho jako prvého hráča, který bude dopísaný na tu soupisku. A on právě mm. očekával, že to schytá někdo jiný. Že s Badiašilem prostě rátal. Ako, že mm. To byl první hráč, který ho napísal. Že prostě klíčový, že Badiašile bude v Ligue maestro. No, jako si já, jsem si, já jsem si taky myslel, za mě je to prostě jenom hra s cenou. Protože Felix je tady na. Prostě Enzo, tam není o čem, ten prostě musí. Přišel za 120 milionů. jo. Mm. Druhý je tam uh, Mudrik, který přišel taky za 100 milionů. A prostě, Jajno. víš, že kopíš hráče za 100 milionů, pak ho nenapíšeš na soupisku, bys vypadal jako úplný čůrák. A potom třetí varianta. Takže ve finále Badiašile bojoval s Felixem ale a Felix tam se přišel na půlroční hostování, že víš, že ve ho za půlroční hostování za 11 a To byl ten třetí hráč napísaný, to je Madueke? Ne, Felix. Mudrik, Felix, to jsou dva Enzo. Enzo, OK. Víš, takže Enzo a Mudrik jsou 100 milionový hráči, tam prostě musí být jinak, budeš za úplného čuráka. A třetí vlastně, kdo tam bojoval s Badiašilem, tak byl Felix. Jenomže že se Felix pro je tam na hostování na půl roku a to hostování stalo taky dost peněz. Takže jako ten Badiašile je takový, že bude to nejméně řešený v médiích. Určitě pokud, ano. Jo, jako nejméně řešený. Víš, že pokud by Mudrik tam nebyl dopsaný, tak to bude brutálně řešený, chápeš? Mhm. Nebo a, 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 kdokoliv z těch tří. Ale za mě jako Badiašile, já souhlasím s ho tak je ho tam měl jako prvního Badiašile prostě. Za mě stoper a střed, střed zálohy je to, kde jsou podle mě dva nejklíčovější posty. Takže já osobně bych prostě hmm, Ale zas na, na, zas na druhou stranu, musíme pořídat na to takto, že jednoducho, si samozřejmě defenzíva je skvělá, hla, no skvělá, je dobrá hlavně kvůli této dvojici Badiašile Silva, ale zase, kdy se Chelsea nejvíc trápí? V ofenzíve. A takto by mm. sme si vlastne, takto by si vlastne Chelsea zobrala tu jednu možnost do ofenzívy. Hej, keby si vzal Felixa, který zatiaľ mal dva dobré polčasy z troch, alebo zo štyroch poviem to. Hej, takže tam by mal Felix, akože zatiaľ má výborný úvod, dá sa povedať, ale je to nejaká možnost do ofenzívy, kterou prostě tam bude mať aspoň ten poter a ta ofenzíva je prostě trápenka. To mm. isté je vlastně s tím mudrikom, že tak by sa opäť ukrátil o jednu možnost, ktorá sa možno behom toho prvého měsíce chytí a potom by to možno lutoval. Hej, když ta obrana, máš tam toho Šalobaha, máš tam toho uh, Kulibalího. Já vím, že obrana drží, drží, hlavně teda Silva Badiašile, co se stoperou týká, ale prostě fakt ten útok je prostě tragédie. Tam jednoducho nemáš hráče, to čo dá gól. No, já s tím a... jako souhlasím, já s tím souhlasím. Čiže... No, ale jako, a koho bys si vybral ty, nebo jaká trojice by byla tvoje, kdyby si měl. Uh, protože asi kdokoliv jiný než kromě těhle, je jako zbytečný na nějakou diskuzi. Tak koho z těchto čtyřech bys tam koho z čtyřech bys tam vlastně nedal? Je, já osobně bych tam nevzal Mudrika. Po těch výkonech, co jsem viděl. No to, to je po výkonu. ta soupiska se uzatvádala, myslím, teraz někdy minulého týždňa. OK. Čiže vlastně tak... tento zápas Felixa si neviděl, viděl si vlastně Felixa 45 minut. A okay, potom dostal to si... V tom případě prostě bych tam nebral Felixa. Protože Mudrika jsem tehdy viděl jenom na 10 minut, přišel za míčů, Takže já osobně bych tam vzal Mudrik, Enzo a Já Ale si Felix, aby jsem vynikal. Ale právě protože vlastně my jsme ho viděli iba ten jeden polčas a potom tam vlastně nebyl. Ale za Mudrika jsme těžně viděli jako extravela. Hej, len prostě no, Mudrik ne... je náš hráč. Hej Mudrik je náš hráč, to je důležité. S tím, že vlastně. Už jsme teraz viděli toho Felixa i ten druhý zápas. Hrál zase dobře, jeden polčas, Hey, Mudrik zase nehral dobře ten polčas. Tak mm -hmm. už pojem si OK, tak vzal bych sem radši toho Felixa, ale to už takto zpětně nemůžeme hodnotit. Možno o my si že no. ty vole, že, že bylo retážit vzal toho Mudrika. Asi hey, i takhle, i z psychologického hlediska bych prostě vzal Mudrika. Protože Mudrik je kmenový hráč. Yes, je jenom hráč hostování. Mm. Takže určitě bych vzal Mudrika, když nad tím takhle přemýšlím mm. zpětně. Určitě ano, určitě ano. Takže asi to nebylo zlé rozhodnutí, podle mě vysloveně ten bady že nějaký průser. No za mě jo. Ne, že až tak průsrd teda. Ne, ne, za mě jakoby je naprosto jistý, že Buddy a Shilla tam měl být. Za mě Buddy a mm. a Enzo jsou dva jistý hráči. A potom bych se rozhodoval mezi dvojicí Mudrik Felix, koho vzít. Mm. A me, ale určitě bych se nerozhodoval, jestli si Badia šli, o, tam by to bylo za mě naprosto jasný. Ale u té dvojice Mudrik, bů, Mudrik, Felix bych se rozhodoval, ale asi bych se spíš přiklonil k Mudrikovi, protože je hráč a zároveň co se týče nějakého tlaku médií, tak by to bylo brutální, kdyby tam nebyl napsaný, takže dává větší smysl ho tam mít a Felix se, Felix se tam nenapsat, pořád je to hráč na hostování. Jenom, to je možno kvůli Balimu, sice psychicky na tom asi nebude fajn, ale možno právě to, že nebude hrát v Premier League která mu zatiaľ nesadla, možno tu Lige Majstrov to nebude až taká tragédia, ale to už sa snažím nějak ho obraňovať. Jo. Ale no to a ty, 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 bys, to teda udělal jak? Ako, ty, že, že, aj, ja, jsem ja povedal, že Badiašile, Shile, uh, Mudrik a Enzo. Okay. Ale ja sa snažím práve že nájsť to pochopenie, že, že jo, vzali toho ofenzívneho hráča miesto toho defenzívneho, lebo mm -hmm. fakt ta ofenzíva je velká trápenka a tam jednoducho si povieš, no tak nehrá dobře ten, máme toho aspoň, že sme ho vzali, že máme toho Felixa, máme toho Mudrika, Maduekeho a teď a teď. A i v té obraně prostě už teraz mají, i bez toho Badia šlo nějaké řešení. Ale v ofenzivě jsou ty řešení a kvalitné řešení dost limitované. A vlastně no, no ale za, Felixovi... za mě, jako, když ti tam přijde právě ten Kulibaly, tak jako Kulibaly chodící pohroma. No, zatím ano. Jako jasně, může se zlepšit samozřejmě, ale jako ty výkony zatím jsou naprosto příšerný. To jsou. Takže za, za mě jako je lepší hrát základu Mountain, než hrát základu Kulibalyho. A to je vlastně otázka, kterou řešíš. Je no, no, je to tak, protože ty řešíš Felix a Felix Mount jsou jeden post. Takže je ale tak že Mount je jakože jedna tragédia. možná kvůli mu vidíš, že jako, že urobí nějakou chybu, zrazmetkuje alebo něco, ale za Mount je aktuálně prostě brzda. Že ne, z to možná fůl, právě a... nedáš teraz ten gól, No, ale to je, určitě, to je to velmi náročné. Nároč, jako nároč, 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 já bych nároč, nároč. hrál určitě teda s Mountem radši. No, no lebo prostě, když tam máš toho Mounta, tak si pojíš OK, tak aspoň jsme kvůli němu nedostali gól. No, Vymyslím ale si, si, alebo něčo, může, je, Že, že, jako že už v Chelsea dokázal, že může rád velmi dobře, jenom teďka jako se mu tolik nedaří. No hodně se mu nedarí. No jako, no, to je pravda. <laughs> Takže ano, to je, že lehčí se bude kritizovat asi Kulibaly, a něco do drbe, jako Mount. Mm -hmm ale zase Mount je jedna sláva, no. No to určitě, no. Jinak už včera jsem čítal na Goal.com, z je no. to nějaký topka zdroj, ale že už se právě Goal. to, co jsme načrtli minule, ten Liverpool, no. že vraj jsou v kontakte. 60 milionů. Tak jako 60, by byla bomba. Eur. To je jedno. Jako já ja, ja, ja trošku doufám, že se do toho zapojí United. Že, že nenecháme jako Mounta jen tak. Mhm. Mm Protože jako Mount Liverpool je totální jako matchup. Jako naprosto dokonalé. Ne, yes, to je dokonalé. Takže už se o tom dokonce píše. My jsme to mi načrtli a fakt, že už hmm. je to řešení. No a teraz jsme tu uzavřeli to prvé kolo Ligy Majestru. Do toho druhého půjdeme samozřejmě další týden. No a pojďme se teda presunout na, vlastně ostáváme při Chelsea. Luky to už nějak zhodnotil ten zápas s West že jako to vyzdralo ten prvý polč a tak a ďalej a tak dále. Ale presuneme se právě k tomu, k tomu varku a k tomu systému, že co se tam vlastně dialo, tam byla ta ruka Tomáša Součka na té zemi, tam to vlastně rozhodca za videom vlastně nevyhodnotil, alebo si to nevšiml, alebo nevyhodnotil, že došlo vlastně k hrubé chybe rozhodcu a tím pádom toho hlavného rozhodce tam ani neposlal za to video. A jako hmm. to hodnotíš? Lebo kritizuje se hlavně hlavní rozhodca, ale ten vlastně, kdy nedostane signál, tak, tak nič, ne? Že za mě zlíhal ten člověk hmm. za tím videom. No jednoznačně zlíhal člověk za Varem. Jako hlavní rozhočí to samozřejmě jako by měl vidět. To je první yes. věc. Určitě. Ale. To video ten je na to mu pomáhalo. No, no jasně, ten, jakože pokud mu Var neřekne, pojď se na to podívat, tak on jakože na ní nemá důvod jako tam chodit, že jo. No právě, nebo ten člověk mu, neřekne... mu to rozprává. Přesně tak, protože on udělal rozhodnutí, že to neměla být penalta. A pokud to měla být penalta, tak mu to měl říct člověk za varem. A pokud hmm. člověk za varem mu nic neřek, tak přirozeně on bude pokračovat dál a nebude sám od sebe se na to chodit koukat. Proto každý má prostě svou odpovědnost, že jo. A jasná. jako je jako za mě to byla naprosto jasná penalta, za mě rozočí zavarem jsou úplně mimo, ale fakt mimo. A nejenom zavarem, ale obecně rozočí v Premier jsou úplně v prdeli, ty vole. Já nechápu, jak to, že každý týden, každý týden je tam nějaká totální chyba, ale taková, že naprosto jasná. Že tam ani není prostor pro diskuzi, že by to mohla nebejt penalta nebo ale to je fakt každý. Kámo, pamatuješ si na ten gol, kdo to, dá, to dával, myslím, že Weghorst ho dával, jak tam pískli offside. Já a to bylo v poháru, mám pocit. Já teďka nejsem jistý. Ale kámo, jakože to prostě byla, že hráč byl v offsideu, ale to bylo ty vole tečovaný takovým způsobem, že to nebylo, že přihráváš, a je to tečovaný. Ale ta přihrávka šla úplně pičo skoro na druhou stranu hřiště a rozhodčí ti tam pískne pískne offside. Jakože úplně ultra bullshit, ty vole. A on ti tam pískne offside, že to ovlivnilo tu hru. Naopak goal United proti City. Úplný skandál, který v žádný případě neměl platit. Rashford tam jednoznačně ovlivnil hru a gól jakoby platil. A, te, a to jako to jsou, jsou právě ty jenom... tři posledné velké chyby, co mi napadly. A to jo, je jo. vlastně rozpětí je troch týždňů Tři a to není že že pomáhá jenom klubu. To pro United jako byli pomohli no to... pomohli proti City a potom je brutálně potopili v jiném zápase. Je, potom, je to ta, že tady že taky... potopili Chelsea. To všechno jako sú co čo to vypisujú, že nás zarezává VAR, toho zarezává, každého už zarezal. To je totálně nezmysel. To je totálně to nezmysel, že by jí, uh, teraz vraveli, že nadržiavajú tomu, alebo to, to je taký, taký, pravidelný argument fanoušiků, že zas nás VAR zničil a ich nie a tak, to je blbost. Lebo mm. si môžu potom tiež plakať, uh, a United môžu tiež plakať, že no Kasemira vyhodil Ajova, nevyhodil, hej na tři zápasy a, a dalších hmm. veľa ďalších rôznych týchto a, no, Arsenal, a, a, čo Arsenal? Ako Arsenal i v boji o titul hmm. a oni dostali neregulárny gól v dnešní době dostali neregulární gol. Si ne, to jsem si nevšiml, jaký gol. No, nebo já ja jsem na ten zápas jako koukal, ale je, jo, jakým si Já jsem si to těž nevšiml, ale to vyšlo až po zápase. Aha. No, že ten a gol Brentfordu stalo? bol z offsideu a rozhodca závarom nenarysoval čiary. Jako like fakt? Jo. Normálně to vyšla potom i zpráva, <coughs> že ten gol mal platiť, ale rozhodca závarom nenarysoval čiary. A měl teda platit nebo ne? No, gol Brentfordu nemal platit, tím pádem by Arsenal vyhrál 1-0. Tak to je dobré, úlet, no. Lebo Dobre on zabudl narysovat čiary. On to neuvedel, ten gol. Tak to nechápu. A kámo to vidíš, jak jsou v píči. Že... Ale ne... na druhou stranu, to se fakt stalo prvýkrát, a ten offside tu máme už hodně dlouho. Ne, offside, offside to, offside je pravda, offside se ale zase je to další obrovská minula. Jo, je to, je to obrovská minula, to souhlasím, len akože to se fakt stalo asi, aspoň podle mojich takých tých historických záznamů, co tak si pamětam, sa nějaký taká věc stala prvýkrát, čo se týka toho offside že by zlyhal takto lidský faktor. Samozřejmě mm -hmm. už tam boli ty sporné situácie, že offside o 4 mm a nevím o čo všetko, jo, to už bylo. To je prostě kontroverzia. Ale vysloveně takto si nepamětám, aby zlyhalo to pravidlo o offside. Že by prostě mm -hmm. někdo zabudl narysovat čiary. Už byly ty situace jako s Rashfordem. Hej, že uh, sporné, že ovplyvnil, neovplyvnil a teď to už mm -hmm. bylo s tím offside. -om. Ale že by někdo vysloveně si zabudl udělat svoju prácu, to tu je prvýkrát a to je prostě lidský faktor. Mm -hmm. to, nevím, no. Ako nechcem se toho borce zastávat, je to jeho práca, ale Fakt to se stalo prvýkrát, že by někdo zabudl, Ono, kdyby ty čáry narýsoval udělal tam chybu, tak si asi řeknu ještě OK. To, že se na to vyjebal a neudělal, to je za mě prostý skandál. Určitě je, ale vím, že ten systém toho offsideu takto zlyhal prvýkrát. Já vím, že to fanošku Arznalo jakože nepo onom, ale fakt, kolik tu máme ten offside? Už možno pět roku to kontrolujeme? To asi ne. Tak to z video. No, ty sezóny, Nevarko, jen offside. Podle už to je dost dlouho. Ty vole, já ja nevím, já ja už si to nepamatuju, jak je to dlouho, no. No ale že takto jsme zlyhali, jakože asi prvýkrát, co si pamatám. Samozřejmě mm. už jsme zlyhali v tom offside, že mal být offside, nebyl a teď a teď ale jakože by někdo zabudol narysovat čiary, jako to je v prdeli. Ale no, nějako, no povej si, tak, nevím, zabudol, no. <laughs> je to zvláštné, jako, ale podle mě, ano asi každý někdy zlyhal v svoji práci. No. <laughs> ne, určitě jako každý selhal, je to jasný, ale za mě. Já nevím, těch lidí je tam třeba pět, že jo? Protože no ten pra... je člověk za varem, je to jeho asistent a tam je hrozně moc lidí. Já neříkej, že nikdo z ní, z ní nenapadlo ten gol zkontrolovat. No, nevím, jak to tam funguje v té var ale jsou to minimálně teda traja. No. Takže Arsenal takto ztratil, pojďme, škandalozně dva body. Mhm. Mm a ty dva body vzhledem na to, ako beží Premier League, být být také, že rozhodujúce. Je to tak, no. Hm? Mm. jako já, já mám s rozhodčíma obecně fakt velký problém dlouhodobě. Za mě jsou úplně mimo. A já chápu, že je to náročný, je to se potlakem a tak dále, ale za mě ty rozhodčí zavarem jsou nekonzistentní. Nekonzistentní. Ty vůbec nevíš, co, jak se stane. Tam není, tam není žádná, tam není jakoby žádný jako precedens. Já si třeba pamatuju furt na penaltu v Evropské lize, kdy Lisandro Martinez šel do skluzu, první ho to trefilo do nohy nebo do hrudi, potom do ruky, ale od jeho hrudi se to odrazilo do ruky ve výkladu pravidel, který momentálně máme, je, že to nesmí být penalta za žádnou cenu, pokud se první to dotkne jiný části těla a až potom ruky. Protože to nemůže být penalta. A rozhodčí šel k varu, zkontroloval to a na, nařídil penaltu. Jak? Jak je to možný? když potom si, to až... bylo proti Sociedadu ale proti někomu? Jo, bylo taky, proti to proti Sociedadu. Ve finále mě úplně uprdil ten výsledek za Sociedadu, nějaká skurvená evropská liga mě vůbec nezajímá. Ale jde mi o ten princip toho, jak to může být také nekonzistentní, když je to naprosto jasný pravidlo, který takhle funguje a potom ten rozhodčí to prostě nepískne. To nechápu. Já tomu hmm. nerozumím prostě. Mně hmm. to přijde úplně mimo. Jakože... Víš, že kdyby ho to odrazovalo od ruky, nějaký sporný OK, kdyby dal tu ruku, neřeknu ani slovo, ale prostě máš tam jasný, jasný pravidlo a potom v dalším zápase to hráče trefí do nohy a do ruky a hráči samozřejmě požadují penaltu, protože v předchozím zápase stalo to stejně a penalta byla. A teďka jako penalta najednou nebyla, tak co je vlastně teda jako to správný? Že, že tam není nic, podle čeho se vlastně ty hráči můžou řídit. Proto je, jako by, po, po každý ruce se vlastně tam skáká. Protože vlastně hmm. ani sami hráči neví, jak to pravidlo funguje. Já to taky nevím, protože po každý to je jinak, ty vole. Mně přijde, že každý rozočí se rozhoduje sám, jak chce. Hmm. Je to velmi zvláštní. Nej, nej, největší problém je, že jak ten rozočí může po odejít a nemít žádný trest? To není možný přece. To stejný jako tenhle rozočí, který nenarýsuje čáry při golu arzenálu. Tam myslím, rozločí... tam myslím, že se něco udělalo už. Super, aspoň něco, ale jakože víš, že za mě by tyhle, pokud ujáš takovouhle hru, tak bys neměl aspoň pět zápasů pískat, mm. víš, jako mít tam nějaký trest, protože fotbalista, když někoho se střelí, tak taky dostane trest, chápeš? Kavany mm. dostal, a... myslím, že trojzápasový či zápasový trest za to, že svojho kamaráta na v Twitteri nazval Negrito, alebo ako, nie? Nejak takto to bolo. Jo, to bolo úplná sračka. A to bol jeho kamoš, hej, to nebolo, že ideme no. idem niekoho alebo niečo, dostal nejaký, niekoľko zápasových trest, takúto vec, hej. Je, sú retardi lidi. A teďka sa rieši zase niečo takového, ne? To psal taky niekto ve skupine, co máme ten čo. Uh, s Mudrikom sa niečo práve riešilo. Jo. S mudrýkom. Tak mimochodom, keď si otvoríš uh, náš připravený vort, tak je tam vlastně vyjadrenie Grahama Pottera v tej kategorii 2. On se tam v prvé odrážke v, VHU vs. CFC 1.1, tak prvá odrážka no. o Graham Potter, tam se vyjadruje k té situáci o Tomášovi Součkovi a potom vlastně v, v téme číslo 3, Arsenal versus Brentford, tam je vlastně uh, opis té situácie, čo se tam udialo. Tak je to české, tak jak tak můžeš. Jo, je to české. Okay. Uh, Potter o penaltovém incidentu, kdy Tomáš Suče zahrál rukou. Myslím si, že to byl dobrý zákrok. Občas potřebujete, aby vám váš brankář pomohl z Byl jsem překvapen, jak dobře se Tomáš dostal na zem, ale nezáleží, nezáleží na mě, abych tohle posuzoval. To mě jako výborný vyjádření, výborný kámo. Uděláš si z toho prdel, nemůžou, nemůže nemůžeš dostat trest a zároveň Ale všem každý ví, prostě. každý no. přesně. Za mě jako skvělý, no. uh, A teda ta trojka. Jo. Jo, myslíš ten Arsenal, jo? Jo, jo, jo. OK. Velké diskuze vyvolal během sobotního odpoledne gol Brentfordu, který vedle vyrovnání znamenal také v konečném důsledku remízu na hřišti Arsenal. Nakonec se ukázalo, že asistent ten uvidá tuto, tuto, na tuto situaci pozapomněl a vůbec nenakreslil Charlie, čáry, dle kterých by se prohřešek proti pravidlům poznal. Uh, PGMOL může potvrdit, že jejich vedoucí Harvard web kontaktoval Arsenal, aby uznal a vysvětlil zásadní chyby VAR ve včerejších zápasech. Objev vznikly lidským zaviněním. Při vyhodnocování offsideu Pogomol je bude důkladně vyšetřovat. Uh, já teda cením aspoň to, že je tam něco, že se jim někdo omluví. Já jako vím, že to nic neznamená, nebo nikdo. Dva ni... body to Bory... nevrátí? Body ti to nevrátí, ale je to aspoň něco lidského co jsme u rozočí neviděli. Rozhočí tě byl schopný za, za jako v první řadě by se měl omluvit kurva ten rozočí, vole, sám. A ne se za ní omluvat, jeho nadřízený. A no to možná se už někdo. omluvil. To, to je, je to, to možné. Ale aspoň někdo, jakože je tam nějaký ten lidský faktor a něco takového, posral jsem to, tak se prostě omluvím. Mm. Já vím, že to body nevrátí, je to špatný, ale... Ale. Aspoň něco, no. Přesně, ano. Čiže víkend v pravidelí nám priniesla takéto zásadné momenty, ja len vydám nejaké svoje stanovisko, protože uh, pretože VAR sa opäť dostalo akože do, do, témy, opäť je to zlej systém, opäť je to zle. Ja len stále som sa budem toho zastávať a poviem, že ja neviem, akože, kol, ako sa dojaký to futbal, alebo koľko ste osadovali predtým, ak VARko nebolo, ale ja si pamatám na každý víkend, kedy sa minimálne v 4-5 zápasoch riešilo to, kto dal gol z offsideu a bol uznaný, nebol uznaný, koľko bodov sa stratilo, ako ten offside neovplynil zápas, ovplynil zápas, čo by bolo, keby ten gol padol, nepadol a teď. Čiže aj napriek tomu, čo jsme teraz povedali a ako jsme kritizovali, tak kritizujeme ľudí, aspoň ja tak vnímam Luky, kritizujeme ľudí za varom a nie samotnú technológiu var. Naprosto jedno že jako technologie var je dokonalá. To, že ji lidi posrávají, je druhá věc. Yes. Ale kdyby nebyla, tak by to bylo ještě horší. A daleko víc sporných situací. No jasně, daleko, daleko víc, situací. přesně tak. A, a rozhodčí pod tlakem a tak dále. Teď jakoby je samozřejmě spoustu failů, ale dost se to omezilo. Yes. A dost právě teda, omezilo. že těch failů ale, ale ještě méně, ještě, no. právě, že když je to video, tak to všetci ještě rěší a více, že právě že je tam to video, ale tak ten fail se stal. No, ale stál o, to mě se o to mě přesně jde, o tohle mě přesně jde, že ty vole, když už tam je to video, tak jak to můžou nevidět? Protože v minulosti jsme si mohli říct, no jasný, rozhodčí to neviděl, je to rychlý atmosféra, byl v blbým úhlu a tak dále, ale teď už má tu technologii, tu stejnou, kterou máme i, i my, jako fanoušci obrazovek, a stejně spolu, jakože jsou tam situace, které uh, nepanou. Určitě je to omezený, určitě jich není tolik jako v minulosti, ale i tak je to crazy, je to šílený. No. Mhm. Mm ale, ale jako technologie je za mě jednoznačně výborná. To, že ji jako na hovno používají, je věc druhá, nebo že dělají chyby při jejím používání. Uh -huh. uh, já bych se mi tak ještě dodal uh, v závěre, že vlastně uh, potom samotná kategorie jsou sporné momenty, kdy jednoducho vo fotbale jsou situace, které by možno 10 lidí uh, pek rozhodlo tak a pek rozhodlo tak. To uh -huh. už jednoducho Vár nedokáže ovplyvnit ako situace a je to právě na tom rozhodcovi a vždy tu bude člověk, který sa bude cítit ukrivdený, že je tam Várko a dal žltu, nedal tú, červenú, dal červenou, nedal červenou. hej, Várko by hlavně, ne... to, to jednoducho z futbalu nikdy nevymizne a hoci tam ten systém je, tak vždy tam jednoducho bude nejaká kontroverzia, to sa asi zhodneme, že kontroverzné momenty nevymiznou a někdo se vždycky bude cítit ukryvděný ale minimálne takéto hrubé chyby, ako je jasná ruka součka, hmm. Čiar by sa stáva teda nemali. No, to určitě Ale kontroverzné ne, momenty tu budú vždycky v tom futbale, protože některý zákrok je fakt taký, že na hraně a člověk nevie. Respektíve uh -huh. vě, ale někomu by to možno už povie a ty vole a toto není červená, že toto je iba žltá, alebo že byl to jeho prvý zákrok. Niečo stále nájdete. Hej, že ty kontroverzné momenty, alebo ty těsné offsidy niekomu vadia. Ale to je prostě těsný offside tak to vyhodnotí, hmm. hej, že prostě je to milimetrové. Někdo se může cítit ublížený, někdo ne. Ale ty hrubé chyby by se dělat nemaly. No. Souhlas. A potom ještě při té superlige povím jednu zásadnou myšlenku, ale přesuneme se aspoň takto v rýchlosti na Markusa Rashforda, který v roku 2023 je nejproduktivnějším hráčem, na světě, povím v topek ligách, ale na světě. Má tam nějakých 12 zápasů, 10 gólov, 4 asistencie. Hráč, který si prešiel náročný minulým rokom, tam bol fakt otrasný. Teraz se to zmenilo, hlavne teda od tých majstrovstiev sveta. Rashford nabral brutálnu formu. Dokonce jsem dneska pozeral rebríček goal.com. Ty pravidelně updateujú každý, myslím, mesiac alebo ako. Rebríček Ballon d'Or. A v aktuálnom ich rebríčku je na 6 mieste. Mm -hmm. Čo hovoríš na jeho formu? Pretože ty si bol jeden z ľudí, ktorí <laughs> ho dokonce stali predať <laughs> mm -hmm. jo jo ale jakože není to nic za co bych se styděl jako jeho forma minulý rok byla naprosto katastrofální hrál šíleně a nic nenasečovalo tomu že by se jako měl zlepšit a končil mu a kontrakt končil, další věc končil mu kontrakt který uh, vlastně jako furt mu vlastně končí že? jo. nebo jako on se prodoužila obce Jo. Ale v létě se bude řešit jako to stejný, co se řešilo teďka, že tam byla jenom roční obce. Takže mm. ale jako Rashford byl katastrofální, jako že tam podle mě to není vůbec jako nic, že co bych si řekl, ty říkal jsem to špatně. Jako neříkal, Rashford hrál hrozně a já jsem říkal, že hrál hrozně. Teď hraje výborně a já říkám, že hraje výborně. Takže jako, není o tom, že, že, bych ho jako neměl, uh, neměl rád nebo něco podobného. Prostě hrál fakt příšerně, byl tam tragický a byl jsem na ní alergický a stejně jako jsem byl alergický na Sanchez, Depay a podobný, jenomže ty se nikdy nezvedly zpátky. Ty zůstaly jako tragický, jako by furt, jo. Rashford se zvedl zpátky. Na druhou stranu zase, Rashford, když se podíváme, tak jako není to zas tak, že by to drtil a nepovedla se mu jedna sezóna, jako v United. Jako tahle sezóna je výborná, ale zároveň jak suverén je suverénně nejlepší. Jo, když, když se podíváme na, na, zápasy, myslím, že to tam posílal Johnny, tak prostě on má stejně gólu jako Bentner v jo, že prostě nějaká, že tam mají plus minus podobně zápasu, nějak 170 oba a plus minus podobně gólu. Mm. Jo, a řekni si Bender absolutní tragéd a Rashford teďka superstar. Jo, ale já možná i ty čísla jako můžu konkrétně najít, ať, až tady neříkám, že to jako je uh, to tady najdu v, tý, v, tý, uh, v tom chatu. Je to konkrétně Rashford 180 zápasů, 48 gólů, Bentner 171 zápasů v dresu Arsenalu, 47 gólů. Jo, takže vlastně Bentner i gólový rátio na zápas je víc. Z toho Rashford 3 penalty, Bentner žádná, no. Takže jako... Víš, že to není žádný tak, že bychom si teďka řekli, OK, Rashford je úplně nesmysl a nepovedla se mu jedna sezóna, jinak je brutálně. Masky, tak Rashford prí, aktuální mal... sezónu. Jo, minula byla katastrofálna, předtím bolí takéže že príjmerné. Jo. Hej, jakože já ja si to schválne teraz overujem už číselně, V Premier League minulá sezóna to bolo škandalozných 4 plus 2. předtím bolo v Premier League 11 plus 11, čo je podľa mňa kůže, jo, solidné. To je dobrý, to je dobrý. To je dobrý, to je, do, to je to, Jo, Není to hráč, který tě tahá, ale je to OK. Predtým mal tu výbornou 1920, 20 mm -hmm, tam to, to mal vlastně 17 plus 9. To byla ta sezóna, myslím, pod Solšerom, čo tam se tak jo. vyšvihol. Potom mal nějakou 10 plus 8, potom mal 7 plus 3 a prostě také to bolo boli sezóny, kdy bol fakt veľa gólov, kedy bol fakt jo. hrozný, priemerné. Ako poslední dva roky nič moc, no. aby no, som to zhodnotilo. ale teď samozřejmě hraje výborně, já jsem z něho nadšený, je skvělý, má brutální formu a je, je, je tahový, je gólový, je a já jsem z něho nadšený. A hrává ale... to je těžké teda podat, lebo on často hrál i v útoku chudák a tam je ztratený. To už pojedal i Jose Mourinho svého času, že Marcus Rešford mm -hmm. Rashford nemůže být Manchester United, mm -hmm. ale z té levé strany mu to jde. A jsem ja rád, že, je to, je že prostě že to ten hák vidí až ho něcpe na ten hrot. Jo, On ale jinak, jinak jako, já bych si ještě nezapomenul na jednu věc. A to se mi hodně líbilo v tomhle zápase, co United teďka hráli ten poslední. Jak Rashford dával golu, gola, hlavou a hrál v útoku. Mm -hmm. A to je velmi zajímavý taktický manévr, který mě ani nenapadl. Ale prostě pro ten háka... Je podle mě taková hádanka, jak do sestavy dostat jak Garnáča, který je fantastický, tak Rashforda. Garnáč mm. má samozřejmě problém s nějakou produktivitou a tak dále. Splášený, stáce je, je splášený, lopty. ale je naprosto jednoznačně náš druhý nejlepší ofenzivní hráč a za mě hraje líp, jak Bruno třeba. To prostě Nebo má vý... větší. větší za mě teda určitě hraje lepší, jako Bruno. Za, za, mě, za mě, jo, za mě, Bruno, ne vždycky, jako. Je za mě OK. Jak za mě Bruno prínos předtím je brutální. A já jsem si ho za poslední, přiznám se, pořád ještě viac zamiloval. A to, dobré, možno to není ten Bruno, čo mal v první polsezóně 15 plus 10. To mm -hmm. ne, ale když tam vidíš, jak ten chlap tam behá, maká. Ne, to určitě. a všetko okolo toho. Ty vola, To je jako jednoznačné, Jakože já v tomhle Bruna miluju, v já, tom jakože já miluju jako hráče. Tak já vždycky se vím, něj asi Bruna. Možno až někdy neobjektivně a Aha. možno by nám někdy do ofenzívy mohl dát více, ale prostě my to nevidíme, lebo Bruno hrá každý zápas a podle mě, keby jsme boli světkami zápasu, v nie je Bruno, tak potom my si opět povedali, že hm, no, pár zápasů jsme a... viděli s Donnym a jaké to bylo. Ale tak to je naprostá tragédie, ale jakože mě to dovádí jako k jedný myšlence a respektive tu myšlenku už udělal ten hák teďka a on vzal Weghorsta a dal ho na desítku a Rashfordčou do útoku, Garnáčo doleva, Bruno se posunul doprava. O toho Bruna v tomhle případě vůbec nejde. Tam jestli by byl Bruno vpravo, nebo by tam vpravo byl někdo jiný, je ve finále vlastně úplně jedno. Ale jedna věc. Weghorst se mi na desíce líbil o 80% líp, nebo víc, než v útoku. Na té desíce za mě hrál fakt velmi dobře a... Tím, jak on se dotahoval i jakoby k Rashfordovi tak já bych byl, neříkám, že tohle má být varianta, kterou máme hrát furt, ale určitě je to varianta, kterou bych chtěl vidět častěji, to znamená Garnáčov vlevo, Rashford v útoku a Weghorst na desíce. A právě kvůli tomu, že podle mě jak je Weghorst na té desíce, tak to dost eliminuje ty problémy, které Rashford má v útoku. To je hra zády k bráně a tak dále, protože Weghorst tam k němu často stahuje. A naopak Weghorst by moc nevyhrává těch osobních soubojů s obráncema ale když mu to dáš na zá, do zálohy a je to v uvozovkách taková pozice Fellainiho v Evertonu, tak mně se tam Weghorst dost líbí, mimochodem on je výborný v kombinaci a Weghorst směrem do zádu je podle mě jako jeden z nejpracovitějších fotbalistů. Tam jsi, jako já, když jsem ho viděl sprintovat do zádu, udělat ten sklus, to za... Zá... To je, jako to je prostě Weghorst... jo. <laughs> Weghorst já je dodám, extrémně že... týmový hráč. Já jen dodám, že ty si to prirovnal to podnětě United z tej druhé části zápasu s lícom k Evertonu, alebo akože toho Fellainiho, mm -hmm. za mňa to je prostě obkukaný Ancelotti, který tiež často v této sezóně jednoducho využíva na ľavom krídle Viniciusa a či to někomu páče, alebo nie, Rodrigo nie je pravý krydelník, je to buď ľavý krydelník, alebo útočník alebo ľavý útočník. A právě to robí Ancelotti, alebo robil často Ancelotti, že jednoducho Vinícius sa dá na ľavé krídlo, tento rozťahuje, robí si ty tvoje triky, chodí do čiary. Rodrigo je tiež ľavý krídelník, vždycky bol, ale i typologicky iný ako, ako Vinicius, dá ho práve na ľavý útok, čím vlastně s ním dostane maximum. Vedľa je na pravo Benzema, v pozícii pojem toho pravého útočníka, s tím, že Benzema je tiež hráč, ktorý rád chodí do hĺbky, ťukne si to, rozdá to, čiže vytvára priestor práve pre Rodriga, Čiže zároveň dostaneš do zostavy i Rodriga, i Viniciusa a právě krydlo za Obstara Valverde. Čo je vlastně mm -hmm. náš Bruno v úvodzovkách. Jo. Že jo. A, a mě, tak to mně mě se, se tohle jako hodně líbí. Akože já minimálně bych se klidně nezlobil, kdyby to takhle v dalším zápase mělo být od začátku. Že, mm -hmm. že Bruno. Já nejsem fanoušek Bruna na pravý straně, ale upřímně. Mě... Ale musíš ho Maťké, tam keď tam siřet takto. To jinak nejde. Přes, přesně tak ale jsem velký fanoušek Garnáče v základní sestavě, protože podle mě Garnáčuje je brutálně rozdílový hráč. A je to jediný fotbalista u nás, ještě Rashford, který je schopný obejít jeden na jednoho. Prostě tam nikdo jiný neobejde hráče. Mm. Uh, Antony, ten ti to vždycky zasekne a bude se tam točit na místě. Sančuje uh, Sancho je výborný v kombinaci a za mě když se dostane do formy, tak může být i gólový a dost velký přínos, ale není to hráč, který ti bude obcházet proti hráče a čtyřikrát nebo pětkrát za zápas ti veme míč a obejde. Ale například? Ano. Sančo by bych si vegel představit v té pozici toho Bruna, lebo on jo. je skoro taký pravý krídelník, pojem to v úzokách playmaker, jako typický jo. pravý krídelník. Co jsem no. Jeho bych si vegal, ale zaznějem nevím si představit zostavu bez Bruna ale v nejakom, nejakom případě, že někdo je zranený, alebo nějako, viem si představit tento variant 4-4-2, ak to tak můžeme nazvat, no. nazvať, práve so Sančom na tej pravej strane. Že Sančo práve bude ten pravý krídelník, hej, tvorca, no. prostě ten Bruno, ten Valverde v úvodzovkách. No. Vím si to no představit, yeah. protože pretože aj, sa, aj vlastně ten hago dával na desiatku, v tom prvom mm -hmm. zápase, který se vrátil, Bruno ostal na pravom křídle, Sancho byl na desiatke. Hej. Mm -hmm. Takže já ja si to viem představit kľudne aj takto, že vlastně ak máme hrát bez Bruna, alebo hrať už čisto nějaký Vabank, tak dať Bruna samozrejme vedľa Casemira. A mm -hmm. ak máme hrať Vabank, že hráme normálně iba bez Bruna, tak práve Garnacho, Rashford, Weghorst a na pravé zálohe, na pravom křídle ten Sancho, který mm -hmm. už dokázal v Borussii Dortmund, že to i v 4-4-2 dokáže ubránit a dokonce nemá za sebou fan Bisaku, ale Hakimiho. A dokázal to ubránit. No jasně, no jasný, no. A jako mně se tahle varianta sakra byla, viděli jsme ji poprvé. a za mě tam Weghorst ukázal svoje silné stránky. Já jsem mm -hmm. s ním zatím jako spíš nespokojený, než spokojený, za mě nehraje moc dobře. Jako brání, bojuje, tomu nikdo nemůže upřít. Je, je to úplně je, je hodně vypojený ze hry, a vás nelíbí se mi zatím, ale na té desíce ukázal, že jako má svoji kvalitu a mně se tam hodně líbil. Tak mohlo to být jenom jeden zápas, mohl to být krátký úsek, ale mně se tam hodně líbil, dokonce i on byl ten, kdo tam vyslal garnáča, že tam dal i nějaký kolmice kolmici jednu, takže on jako má i nějaký On vlastně dal asistenci dal na garnáča vlastně Weghorst. Jo, tak to má možná ta kolmice, kterou myslím, no. Mm -hmm. A já takže... dodám, že aby to nebylo tak myslené, Uh, že Luky to hovorí možno příliš tak explicitně, že desiatka. Já bychom to možno pojeli taky ten stiahnutý útočník 442. 4-4-2. Že by si lidi a možno některý nepredstavili, že vekor má hrát Ezila. No, jako... jako ja, ono asi jedno, jak to nazveš. Prostě je to staženější útočník no, by... s tím, s tím Lebo... že jako Rashford je víc vepředu a Weghorst je ten staženější útočník. No, no tak to... T... Radši hovorme staženější útočník jako desiatka, aby okay, se toho nikdo náhodou nechytil. To jedno. Jo. jo, té, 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 tát, de tato, to je asi, fakt totální detail. že tam je už za mě je to jedno a to samý jako, no. jako, jako já úplně rozumím, jak to myslíš, ale že, že by někdo nepovedal, že dáte Vek na 10, hej, že by tam hrál mm. toho Ezila, hej. Prostě no, já to nazvem prostě, aby bol tým pojem Benzemom, alebo nevím, nějakým neký, takým takým, jako no. Hm, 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 no. Jo, a zam, útočník za jako Messi, jako píše jo. Ondra. Jo, přesně. A mně se hlavně i líbí to, že on je brutálně bojovný, takže ty, ty, tím získáš hráče, který uprostřed hřiště bojuje. A za mě, zvlášť v momenti, kdy tam není Kasemiro, tak je ten Weghorst hrozně důležitý. Protože mi potřebuje někoho, kdo vyhraje osobní souboj. Fred ten mm. ti za, za, pět zápasů vyhraje jeden osobní souboj. Uh, Sabicer není úplně, není úplně tragický, ale taky to není zrovna fotbalista, který ti bude vyhrávat každý osobní souboj, zvlášť když proti budou fyzický hráči, jako třeba McKenny. Ale ten Weghorst ti tam dodá jako i tu sílu. Možná, že v momentě, kdy tam bude Casemiro, tak už nebude potřeba ten Weghorst tolik. Ale minimálně v momentě, kdy nebude hrát Casemiro, tak podle mě ten Weghorst je tam dost důležitý, aby hrál spíš toho staženějšího útočníka, než klasickou devítku, kde mě přijde odpojený ze hry a takovej ztracenej. A co vravíš, vlastně čtvrtok na čáka zápas s Barcelonou? To by byl asi mm -hmm. možno dost velký zápas. Mm -hmm. Jak to vidíš? Hrajeme první zápas vonku? Jo. Já, já doufám, já si. Já si se to jako nestane, ale bych se hrozně přál vidět se stavu uh, Garnáčo Bruno na křídlech nebo na stranách a Veghorst uh, Rashford v útoku. S tím, že Weghorst se bude stahovat. Jsme? A favorit? Se, Kasemiro Sabicer za ním a za mě. Sabicer první zápas nemůže hrát? Jak to? Karty uh, z uh, ligy mají z Bayernu. Rovnako jsme bez Lisandra. Ok, tak to nechápu, proč kurva teďka seděl, ty vole, what the Lissandro? No. Důvod byl jednoduchý. Uh, no, vlastně, usudzujem já. Ja. Luke Shaw nehradl na stoperovi a proti Barce bude hrát na stoperovi. Uh, uh, tak ho tam dal, aby se prostě rozohral. Hmm. A... Nechtěl mať podle mě proti Bamfordovi dvojcu Luke Shaw, Lisandro Martinez. Yes. A zároveň tam nechtěl mít dva levonohy stopere. No. Dva dvaja levonohy, smysl. dvaja nízký. Asi, asi nie. Čiže jo, smysl dává jo, smysl dává... odpojení yes. Martineza. Jo, to je logika. Jo, to, o to to dává smysl. Mm. No. no a jaký očekáváš a... příběh zápasu? Já popravdě doufám, že, alebo nedoufám, myslím si, že Barca je suverénně lepší na lopte taky očekávám dominanci Barcelony na loptě a my budeme... Ale právě to by nám mohlo tak sedět, To by nám, to by mohlo tak, seděť, by nám mm -hmm. tak mohlo sedět s, s tou formou toho Rashforda mm. a s tím možno, že nebudeme mít uh, Eriksena, budeme mít tam toho Freda, který tam bude jazdit hore-dole, uh, nebudeme mít mm -hmm. loptu na kopačke, bude tam iba behať, a lopty bude vysílat možno Casemiro alebo, alebo z té obrany Varan Luke Show, to už Míšte, je jedno kto. Je, jako k tomu Fredovi, jo, sorry, já ti to potom nechám, ale jenom k tomu Fredovi, jo, já jsem teďka měl na něco hrozný nervy, jak nehraje Kasemirona. Že on fakt hraje tragicky. Jako, to asi asi shodnem, že je příšerný, ne? Poslední dva zápasy. Včera vyhrál Man v the Match, jinak. To si ne? Nie, vyhrál. Jako, no dobrý, ale podle, dobříte, tyhle, tyhle ty ankety, kdy Ronaldo vole, tam ani jenom míče, pak byl hrát zápasu, jsou velké věci. Ale na loptě byl hrozný, tebe... na lopte byl hrozný, ale já vždy a... tvrdím, já se ho zastávám v jednom smere, že to, aké množstvo on prostě odbehá, já s tím a kolko napresuje, kámo. já je neuvěřitelné. Ne, já na to seru. Já s tímhle vůbec nesouhlasím, protože on sice presuje, ale my prohráváme, my uprostřed hřiště prohráváme všechny skoro souboje. A on prostě ti nevyhraje souboj, on ti nevyhraje souboj. A to je za mě jako největší, největší průser, že proto my jsme byli tak jaloví u prostředřiště, protože Fred ti prostě nevyhraje souboj. A, a to... ani zabice. No, takhle, ne, že by to dominoval, ale určitě těch soubojů vyhrál víc a byl tam jistější, že vyhrál aspoň nějaký jako souboj. Za mě Fred... Prostě Fred míči... potřebuje vedle sebe Casemira, to je celé. Takhle, jedna věc, potřebuje vedle sebe kasemira, ale to ze dvou důvodů, jo. Uh, jedna věc, uh, prostě v osobních soubojích je úplně v píči. Druhá věc, on se nemůže stahovat na míči do hloubky a rozehrávat jako akce on on jako s míčem na noze je úplně v píči, ale i v tomhle zápase jsem viděl mega pozitiva u Freda. A to bylo, když on se dostal do poslední třetiny hřiště. Jestli si pamatuješ, jak si to tam jednou přehodil a mega rychlou střelou, nebo takovou jako rychlou střelou vystřelil, to teda těsně vedle. Ale Fred v poslední třetině hřiště se z ní stává kámo normálně Brazilec, který si věří, dává tam patičky, je i golovej docela, nebo tlačí se do zakončení, dokáže dát asistenci, dokáže i zrychlit tu hru, ale on nedokáže hrát pod tlakem. A Fred je výborný v té situaci, kdy on prostě musí hrát co nejdál od svůj brány a co nejblíž jako v bráně soupeře. A v těle situacích je Fred fakt dobrý ale on nesmí být jenom zatažený. On nesmí no být jako na té zatažené pozici. On se vlastně potřebuje Casemira k sebe. A Co to je vlastně ale... to, s čím přišel ale... vlastně v Brazílii, že Fred v brazilské repre vedle Casemira hvězdil. To mě si z toho robili prdlo, že Fred hrá v repre, ale on tam hvězdil. Mm -hmm. A, A, já s tím jako, jako za mě, pokud není v sestavě s Casemirem, tak radši ať hraje, hraje mi než Fred. Já prostě Freda bez Casemira vůbec nechci vidět, protože ten, ten jakože ty ho budeš zase bránit, za mě byl naprosto příšerný a to byl důvod, že my jsme se ani nedokázali dostat ze svojí poloviny proti lícu, který hraje o sestup. To je jako úplný skandál. A, a, Fred byl fakt byl příšerný, byl fakt hrozný. A Sabicer tam měl pár, neříkám, že on byl nějak skvělý, ale bylo vidět, že tam měl nějaký rozehrávky, párkrát se snažil, ale prostě nedokáže on celou, prostě nejde to Casemiro, tak to řeknu. Je dobrý, Jasne. ale nejde to kasamiro. A ale, ale jakoby, když tam s ním hraje Casemiro, tak si dovedu představit, že on by mohl nastupovat. No on proti vlastne... Barcelonie bude hrát vlastně v určitě, bude určite, Casemiro Fred, Sabicer je určitě. Tak jako to vidíš, já, ja, ja si právě myslím, že taká to dynamická, no dynamická, hlavně tím je to dynamické, ale Casemiro zase je úplně želeně ochot, by hmm. nám to mohlo sedět. Ale že Barsa bude prostě dominovat na loptě s tím Pedrim, Gavim, De a Němským každým, Určitě. Ale to by nám jakože mohlo fakt brutálně sedět. Určitě. Nevím, nevím, či bude hrát Jordi, alebo, alebo Baldy, alebo oba, já, Ťažko povedať. Uh, sice obrana v podání Araucho, který je brutálně jakože rychlý, bude tam asi konde, že bude to náročné jich obehnout hmm. a i protože hmm. taký Araucho má fakt famóznou formu, ale myslím si celkovo, že uh, bychom to na té breaky, na tu šikovnost mohli uhrať. Vím, že Barca má rýchlych hráčů, já ja nevím, že nie ale v takéto forme hrající Rashford by si tam mohl aspoň raz poradit. Či už s Koundem, Baldem, Albom, je to jedno s kým. Yeah. A že by nám to mohlo seget minimálně v tom prvom zápase na té breaky. Samozřejmě kľúčové bude nedostať gól od Levandovského, nedaj mu tam priestor, show bude mít náročnou úlohu, jakože pátý zápas na stoperově má obranit možno druhého nejlepšího útočníka na světě, hej? A to není iba o Lewandowsko, má hmm. tam Golda Pedri, Golda Gavi, Golda hoci kto. hocik to. No, no jasně. Takže ťažký zápas, hmm. ako to vidíš ty. Ti už postup, alebo ten prvý zápas. I já si myslím, že Barca je favorit. Já si to těž myslím. Ale nemyslím si, že je to nějak jednoznačný favorit. Za mě je to 55 na 45. v dvoj zápase, že... alebo v tom prvom zápase? Obecně, jako na ten postup. Hmm. Za mě je Barca jako mírný favorit, ale mírnej a myslím si, že nám by to ale fakt mohlo sedět, protože my jsme prostě lepší bez míče, jednoznačně. A já doufám právě, že bude hrát, v takovýchhle zápasech bych chtěl vidět Rashforda i v útoku. Protože do zatažený obrany a Rashford není dobrý v útoku. Ale v těle zápasech bych ho chtěl vidět právě, právě přesně, bych ho chtěl vidět v útoku, protože a zároveň bych chtěl samozřejmě vidět Garnáča v základní sestavě, protože jako jeho síla jeden na jednoho, já vím, že Araucho je velmi dobrý, na ní na Garnáča by hrál Kunde, ale právě jeho síla jeden na jednoho by mohla být jako velmi důležitá, no. Mm. Takže já, já, jsem velký fanoušek, já doufám, že nebude hrát Anthony, hlavně na ní mám těžký nervy. Anthony, měsí mě být fit. No, to jsem velmi rád, protože to je brzda, takže neměl bych problém ani se Sančem, kdyby nastoupil v základu. Ale ale rád bych viděl právě Garnáča vlevo, Rashford útok, Weghorst staženější a Bruno zprava. Tip? Já tipujem výhru Barcelony. Prvý zápas. Asi 2-1 Brasa. Asi, ale typujem, že asi Barsa. Uh, sice možno nemá až takú streleckú formu, to je zase pravda, ako píše Michal, ale bude ho náročné obrániť a neviem, já ja si myslím, že Barca prostě prvý zápas vyhrá. Neviem, že postúpi, ale myslím si, že vyhrá. Mm -hmm. A ak si z tohto dvoj zápasu odniesieme čo x v toho prvého zápasu x -ku, tak to bude dobrý výsledok pre nás. Určitě, určitě. Uh, Barca aktuálne prostě patrí k tým najlepším týmom na svete, hoci viem, že niekto povie, no oni sú v Lige majstrov a teď a tedy, ale jednoducho tá forma hrá v ich prospech. Jo, souhlasím, souhlasím, no. No a do Barcelony se nám vrátil Ronaldinho. <laughs> Není ten uh, starý s tím paraguajským pasom, ale jeho syn. <laughs> <Yes>. <laughs> a vlastně uh, čaká ho vlastně kategória Juvenil B, čili má iba 17 rokov. Uh, vlastně ten borec se volá João Mendes de Assis Moreira. Já ho budu volat tak Ronaldinho Junior, no. To je asi, okay. asi krajší a no a Joao hráva primárne na poste stredného útočníka, nedala mu problém zahrať ani na krídlach, ano. Jeho najväčšou prednosťou má byť kombinačná hra. Častokrát dokáže vyprodukovat skvelú prihrávku pro svojich spoluhráčov a má taktiež ťah na bránku. Na úroveň a štýl hry Barcelony sa však bude musieť ako každá iná posila adaptovať. A to vlastne potvrdil vo aj Joan Laporta, že Joao má dobré základy, ale že jednoducho bude sa musieť nějakou adaptovat, čiže Ronaldinho junior je v Barceloně už tam nepřichází jako nějaký 10 chlapec, ale přichází tam fakt jako už skoro chlap, čiže asi nějaký talent sebe bude mať, ale zase to uh -huh. nemusí znamenat, že prostě to úplně rozdrtí. No. Ne, takový je ne, tam milion a no, uvidíme, jako kdyby to nebylo Ronaldinho v sen, tak by jsme to... Tak se o tom nedozvíme, že tam taky hráč, je? No jasně, jasně. Takže... Ale zase, keď ho tam vzdali v 17, už to, ne, to nevěřím tomu, že to je vysloveně po nějaké protekcí. Vůz po protekcí, chápeš? Jo, chápu, no. Lebo tomu segemnáctočnému borcovi už určitě dávají aj pekný plat. Jo, to asi, jo. Víš, že to už nie je len tak, že jo, tak... Jak, ale ja nemám, je to chci... furt jako Juvenil B, že jo? Jo, Co určitě, si to Co prostě... Jo, se to volá, no, Juvenil B. Jo. Jo. Nevím, jak to je teraz, já ja tu hierarchiu Baseliny nepoznám, mm -hmm. ale prostě... Že není to tak, jako keď trepnem to, že 12-ročný Ronaldov syn trénuje v United a já ja vím, že může být dobrý, alebo niečo, ale chápeš, že to je mm, také, no tak mm, tu trénuje s nami 12-ročný Ronaldov syn, lebo no, yes, Ronaldo no. hrá za nás, hej. Už keď ťa vezmu v gymnastiky, tak asi něčo musíš sebe mať, no. Jo, souhlasím, souhlasím, no. Uh, máme tu teda tu Superligu, ale ještě vlastně bychom okrem tej Superligy mohli prejist uh, tým zkušené pětky. No. A vlastně máme tam Jamieho Kerregra, který povedal, že Everton je stále nejhorší riadeným klubom v krajině. Lampardovo přepuštění nasleduje potom, čo se majitel Evertonu Farad Moširi zúčastnil na svém prvom zápase od oktobra 2021, keď Toffis podáhli West Hamu. Nebyli tam transparenty proti Frankovi Lampardovi, ale proti Moširimu a představenstvu. Povedal som, že Everton je nejhorší taký klub v krajině. To nebyla uletená poznámka, jako bývalého hráča Liverpoolu. Hovorím to jako bývalý fanoušek Evertonu. Keď som tuto poznámku vyslovil, Everton sa so mnou spojil a ja som to obdivoval, byť v prvé línii a bránit svoj klub. Ale tedy som si nemyslel, že sa mýlím a, nemyslím, a nemyslím sa ani teraz. Prichádzajú stále tí istí hráči, manažeri sa menia z z a správa z... aj, zase správa. <laughs> Prečo každý manažer Evertonu zlyháva? Lampard, manažery, ktorých vyhrali Ligu mistrů, ako Benitez a Ancelotti, Silva, Kuman, prešli celým svetom. Takže keď sa klubu nedarí, musíte sa pozrieť na vrchol. Je to neporiadok souhlasím s Jamiem Naprosto jednoznačně. Jako, jako Ančelo, ty si tam vedl nejlíp z nich. Ale a stále skončil No jasný. <laughs> ale jako desátý je pro Everton vlastně jako taková jejich liga mistrů. No tak poznáme už doby, kdy Everton se pohyboval fakt na úrovni ligy majstrov. Jo, ale to bylo 15 let zpátky. Ty vole. Čiže byť, byť s tými posilami, čo tam mal, ale ne s tými posilami, s tými investovanými miliony, Hej? Mm -hmm je aj tak jakože že no. Ne, jako není no. to žádný jako zázrak, ale, akože, ale zároveň, určitě to doby, man, kde, že no, zároveň od té tak hral, no to ne, ale od té doby hrou o sestup, že jo. Jo, ale určitě to není angažma, které by tě malo putovat do Realu Madrid, jako to bylo v případě Hančeva. Ne, ne, to ne, to, ne, <laughs> ne to, to, určitě nebylo kvůli tomu, no, to je jako určitě ne. Ale jinak s tím naprosto souhlasím, Everton je řízený naprosto tragicky, jako prostě naprosto tragicky, no. Ale on dáš první zápas, porazil Arsenal, a to je samozřejmě pozitivní, ale Sean, Sean Dice tě nikdy neposune, Sean Dice tebe udělá stabilní klub Premier League oni můžou hrát mezi tím 12. a 16. místě několik let, úplně v podě. to či Sean Dice zajistí, abys prostě nezastoupil a udělá z tebe stabilní klub Premier League nikdy a myslím, že oni mohou vystřelit nebo já si tak myslím, že v tom Barnley má fakt obmedzené ty prostředky ve Vertoně prostě skončí to finanční fair play, predal se právě Gordon od Chovaniec. a nějak takto a že či, si vlastne, či to vlastně ten Chondaj že či si robí také, že Barley 20 0 s lepším rozpočtom a kdyby fakt mal nějakou možnost, on si vybírat tých hráčov, vyberali by sa hráči do jeho systému a teď, či to pre teba nie je schopný posunúť. Protože on má v bárny fakt extrémně limitované podmienky finančné Já vem, no. a on tam dokázal uhrať 6. miesto. Ako dobre, je... bylo to iba raz, potom ho vyhodili, nebo skoro zostúpil, alebo zostupoval. zostupoval. Hmm. Ale ukázat té roky jakože kvalitnou robotu a právě ne, Everton výbornou, lůčky, jako to no, a právě Everton je tým, který má finančné prostředky a teraz Fairplay nepustila, že to nedokáže posunout, jakože viděli jsme to fakt první zápas, jako on v úvodzovkách prejel Arsenal. No jasně, ale to jsou takovýhle ty zápasy, ja, které ty první ja, namotivuješ, je namotivuje, že to první zápas. Rozumím, rozumím, rozumiem. dneska možná porazili Liverpool, abo porazí aj, jako to se stať může. Mh, mh. Ale že to nemusí být taky jako, že je úplně že krok vedle. Já, já bych neřekl, že to vysloveně je krok vedle. Uh, já bych spíš řekl, že to je vlastně dobrý krok, pokud tým chceš udržet, ale ne pokud z něho chceš udělat tým, který bude bojovat o poháry. Na druhou stranu šel by tam teďka trenér, který bude bojovat po, bojoval no, poháry, vlastně no, ne. No, takže, no, Ale ale i, ale i tak, jo, koukej, ty tam vemeš toho Šona a Dajše, i kdyby se tam měl prostě 2-3 roky a on ti udělal dobrý výsledky, budete třeba 13., 12. nebo budete třeba 9. No jo, jenomže ty, když potom se budeš chtít posunout a dostat se třeba do top 6 a vyměníš toho trenéra, tak vlastně všechny principy, které se dodržovaly pod Šonem Dajšem, tak jako by vlastně můžeš vyhodit z okna protože on bude naprosto jiným manažera. stylem. a jako koho? Konteho. Na ní tam nikdy nepůjde, že jo? <laughs> je pravda, no. Víš, jakože ty principy, který on má, jako, nebo principy, na kterých on má zloženou svoji hru, tak bude složitý určitě složitý bude, ale potom se posunout nějak, no. Víš, tam možno najít něk... Jako určitě to bude náročné minimálně, co se týká manažera, to posunout vyše. Protože mm -hmm. taký manažerů s takýmto fotbalem možno není je vela ale stále si myslím, že tam že když přijde trošku typologický jiný tak minimálně něco zachová, tak je nějaký ten aktivní pressing po ztráte lopty a a něco to, že rychlý pressing, tři rychlé přihrávky a a alebo něčo, něco, že dá se z toho něco vyťažit, že to zase není úplně že jdeme ideme Početina k Mourinhovi, hej, že dá se na to a aj trošku zmenou, hej? Dá, ale zase je to náročné, no, ako že Posunout Everton vyššie bude, no bude producer, hej, ale tak, a Everton má aj nějaké limity, no. No jasně, je to tak, no. Hovorit o posuve Evertonu do pohárov je sice pekné, ale aktuálně bojují o záchranu už dva roky, no. Takže asi no, po nějaký možná, rok po kroku, no. Jo, no možná už, ty vole, snad čtyři, ty nebo jak už no. tam není ty, kámo. Asi dva roky, jako minulý rok byl asi taký prvý, čo bojovali o záchranu, ak se nemýlím. Jo. Mm. Jo, myslím, ne, že no. je to možná možný. No. Možná o rok, díla, to už je jedno. Mm, mm. No a pojďme na tu Superligu. Máme tam tých uh, 10 principů. Vím, že ja jsem o tom robil video, že já ja mám to už trošku tak jakože že uh, zmapované, prečítané, o čo by tam malo jít, ako by to malo vyzerať. Tak já ja vám dodám, že vlastně minulého týždňa někdy nevím už ani kedy vyšla tam myšlenka o tej Superlige, asi někdy v stredu minulý týždeň hm dost internet samozřejmě někomu se to páčilo někomu se to nepáčilo Prevážen, se to ľuďom nepáčilo bez toho aby ste to nejakou naštudovali ale však to už poznáme klasika čítame nadpisy a nie nejaké vety súvetia. toto tu kde 10 principů, ja som osobně na internete nikdy neviděl viděl jsem to na The Athletic a možno okay. ešte to na pár weboch ale nějak se to nejakou po slovenských a českých internetoch čo je za mě velká škoda takže odvodu viac sledovať můj kanál <laughs> no a o čo tam ide Uh, vlastně ta A22, to je ta nějaká ta marketingová spoločnosť alebo spoločnosť, ktorá má sa nejako zaobera tým developmentom tej Superligy, nějakou propagovať a tak a teda a tak ďalej. A oni nějakou komunikovali s nejakými ostatnými klubmi. No a vlastne na základe tej komunikácie vyšlo nějakých 10 pilierov alebo princípov toho, ako by ta Superliga mala byť podľa nich postavená a o čo by sa ta Superliga mala v budúcnosti opierať, áno. Čiže prvotne by mala mať, ta liga mala byť nějakou otvorenou viac divíznou To je nejaký princíp, to je tak, tak, by to malo vyzerať. Mala by mať 60 až 80 tímov, uh, Nako financie by sa rozdeľovali spravodlivo například s tou celou pyramídou, uh, mala by tam byť nějakou zreagovaná nejaká funkcia, nejaký ten orgán, nejaký ten výkonný alebo ten posudzovací, ako v úvodzovkách infantíno alebo niečo také hej, čiže nějaký taký prvý princip, že prostě to prvé, čo se nejvíc kritizovalo, že zatvorená soutěž je 20 top týmov, to se vlastně zrušilo a malo by to být otvorené. To byla vlastně taková první požadavka tých týmů, s kterými to bylo konzultované, ano. A ďalej tam bylo, že uh, zúčastněné kluby by sa mali aj naďalej vě plně věnovat domácím turnajom a ty domácí turnaje by mali být vlastně uh, jako také, že gro toho futbalu stále s tým, že vlastně uh, je treba aj vlastně aktuálně riešiť úroveň a konkurencie schopnosť domácich lík. Tam môžeme trošku tak cítit, že asi sa cítia ohrozené práve španielské týmy, talianské týmy práve tou Premier League, že asi oni s tým prišli, že jednoducho posilní ty domáce súťaže. Hmm. Mimochodem z toho vyšlo to, že vlastně to je ako keby kritika na UEFA v podstatě, že oni by to mali nejako riešiť, že je tam ta kríza, že ta Superliga by mala vlastně přinést víc penězí a tím pádem by se mali i ty ligy víc posunout. Tak je nějaká idea. S tím určitě já souhlasím, že vlastně ty domáce soutěže su by trebalo posílit hlavně v tých čtyřech ostatních krajinách. Mm -hmm. Čiže to je nějaký druhý bod, nějaký druhý pilier, čiže Superliga by mala zlepšit i v ostatních ligách. Uh, Dále tam je tak v stručnosti. Uh, malo by sa garantovať 14 zápasov, bla, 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 ale o čo ide? Uh, mali by se dodržovat pravidla finančnej udržateľnosti. To znamená, v úvodzovkách, poviem to, finančné fair play by tam malo být nějaké nastavené, ktoré by sa dodržiavalo a tak ďalej a tak ďalej. Ďalší pilier, který je tam položený, je ten, že má sa pozerať na zdravotný stav hráčov a že sa nemajú nesmyselne přidávat ďalšie zápasy. To je opäť taká kritika, která dá se povedať, že je na UEFU, kedy vlastne sa pridávajú majstro sveta klubov, pridáva sa super pohár, pridáva sa semifinále super poháru, pridáva sa hento, tamto, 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 tamto a tých súťaží je hrozne, hrozne, hrozne veľa. Áno, toto by sa tiež malo vlastne nejako zamedziť a nemali by sa pridávať žiadne nezmyselné turnaje, ktoré v úvodzovkách nikoho nezaujímajú. Ďalej, e Európske klubové súťaže by mali byť riadené klubmi, podobně jako sú riadené v domácích ligách a nemali by byť riadené vlastne stranami, ktoré majú z nich prospech a bez toho, aby nesli nejaké riziko, či už finančné, právne a tak ďalej, áno. Či opäť vlastne dá sa povedať taká otvorená kritika na UEFU. Ehm. malo by sa vlastne pozerať na vytvorenie najzaujímavejšieho športovej udalosti na svete. To už také, také komerčné skôr veci. Ehm. čiže vlastne mala by se zlepšovat infraštruktúra a človek, ktorý vlastne ide na ten futbal, by mal vlastne dostať top zážitok. Nevieme, či majú v pláne nejako uh, amer, akože, jak to poviedť, futbal, či to má byť nejaká diskotéka, alebo ja neviem, čo v strede toho zápasu, to neviem, či to, či to sa takým smerom, alebo to myslia fakt skôr nejakou uh, možno tou infraštruktúrou, alebo možno práve tým, čo sa vlastne spomínalo v prípade Superligy, Uh, ak si spomínate, že vlastne rozhodca by mal mít napríklad vysielačku a mal by pred celým štadiónom zdůvodnit svoje rozhodnutie, prečo sa tak rozhodol. To je rozhodl, skvělý, alebo... kámo, to je skvělý, to je hey? hrozně chtěl. Toto bola myšlienka, ktorou prišla Superliga. Takže tam sa ne, nehovoríš, že ako, ale prostě ten pilier, o ktorý by sa mali opierať, je ten, že vlastně chceme vytvoriť top zážitok pre toho fanouška, že keď tam ide, tak prostě získa top zábavu. Alebo respektíve nepríde z toho futbalu úplně že najebaný, lebo Souček chytá jak golman a ten zabudne narysovat čiary. Hej? A Což to jako může... stejně nezmizí tohle. No jasné, že ne, ale minimálně ta infrastruktura samozřejmě bavit. Alebo jo, nějaké a to, že ti někdo a... Čas zaspívá, a tě, to jako neznamená, že budeš mít nasranej, vole, když, když ti neodpískají penaltu. Budeš na úplně stejně. A minimálně si pověš, ty ale tak... OK, hm. nevyhrali jsme, ne. rozhodol nás, rozloste nás zarezal, ale vykal jsem tu Katku Knechtovú, jak tam zpívat ty vole. Ty pič, to bolo třeba úplně u kundy, jestli to někdo zpívá nebo ne, no. O, no, já bych se potěšil. Jo, tak super. Já jsem byl na fotbale v USA a povím ti, ta diskotéka o polčase byla super. Ne, jakože já se vůbec nebráním té diskotéce, to já s tím nemám žádný problém. Ale mě jde spíš o to, že bych byl na straně úplně stejným, že ve finále mě zajímá hlavně ten zápas. Jakože jako to, ne, že tady tak... diskotéka je pěkný, to, že jako budu mít, třeba bych ocenil, jakože zlepšení třeba i okolo těch stadionů, protože je to, to Než se dostaneš z toho stadionu pryč, to je šílený, jako. To za mě by to mělo být mnohem líp řešený a to, ať jsem byl kdekoliv uh, na světě, na fotbalovém stadionu, a že už jich pár bylo, tak všude to bylo tragický. tak mm -hmm. všude, jako. Jakože nejlíp hrozně... řešený to je snad na Bayernu, ty vole, mám pocit. Kde, jako? No jako to jak rychle vypadneš jako z toho stadionu. A to nevím. mě zase extrémně nebaví to okolí toho Bayernu. No jasně. to je, to je rozný, prostě jo. stadion postavený někde na poli. Jo, jo. Už tam to je... okolo nie je. No my je chtěli vyrovnať, se chtěli vyrovnat, se chtěli vyrovnat klukům z Dubaje, že jo. Tam taky jde na poušti. No A chtěl by jaspo aspoň no. trochu takový uh, katařani. Se cítili jako Infantino Perez katařani. Kluci z Bayernu tak to udělali. Uh, nemají nemaj svoji poušť, tak to udělali na poli, no ten stadion. Budou jistě pan radost dostat z toho kousku. <laughs> <laughs> Mě to hrozně baví uh, například fakt na Old Trafford, tam to bylo super. Tam prostě máš pary a ten mm -hmm. okolí stadionu, tu to už tak dýchatým futbalem a tak. Prostě, jo, jo. Tak teraz svěd, na Paríži, že no. když jsem byl, bylo Tam normálně stadion, já ja jsem no. išel jakoby z jednej strany, přišel jsem vlastně po polovicu a v polovici tej štadion, keď si takto taký štadion, že je to nějaký ovál a si ho rozdelíte na polovicu toho oválu, hej, mm -hmm. ako keby, že zľava do prava, tak ja som došiel do polovice a typek mi povedal, že ja vlastne, že on ma nepustí z cez cestu zábranu, ale že já ja musím prejsť okolo z štadionu z druhej strany. Tak som šiel, a som prišiel do tej polovice a on mi povedal, že No áno, vy musíte objít štadión, ale to sa neobchádza stade, že priamo okolo štadiónu. Vy sa musíte vrátiť na inú ulicu, prejsť 4 ulice vedľa a až tak obiť celý štadión. A čo? Normálně, já ja jsem se musel vrátiť. Já ja vám to ukážem takto na kameru. keď je toto štadión, áno, toto je štadión, Tak já ja jsem išel z tohto bodu. Tu, tu ma otočili. Že musím jít z druhé strany, tak jsem se vrátil takto. Ale tu, když jsem se vrátil, tak tu ma zase nepustili. Hej, tu ma nepustili. Musím se vrátit tu někde dole. prejsť asi 5 ulic. A tak jsem se dostal na tu druhou stranu štadiona. No prostě úplný chaos. Úplný chaos, lidé mm. byli v toho v prdeli, neznášam okolí štadionov, je to děs. Robte si, si mm. z United. Já no no, to sú podle nejaké... mě ty angli, anglické kluby obecně tohle mají hezky. Asi jako, jo. Jakože ne... Já jsem um, ja ja byl... Jsi byl na Wembley, myslím, že. Na Wembley jsem byl, ale tak Wembley jako... My jsme šli poza... To bylo takový, že já tam nebyl s kámošem, a já tam byl prostě na spolupráci a byli tam jakože starší lidi se mnou. Mm. Tam byli nějaký jakože známí nebo neznámí lidi, ale spíš různý jako funkcionáři jako fotbaloví a tak. Nebo bývalí fotbalisti tam byli nějaký. Takže to nebylo takový, že ty vole, hele, večer jdem se někam podívat, ale spíš to bylo, hele, jdem na hotel, a jdu spát a ráno jedu domů. Mm. A takže si moc nepamatuju to Wembley upřímně. Protože přece jenom ten zážitek máš vždycky lepší, že tam si s kámošema, že jo ale já si pamatuju, že nebyl jsem na stadiáku, ale byl jsem třeba na Arzenálu. Byl jsem na Arzenálu, jako ne na zápase, ale jenom na tom stadionu. A to se mi třeba taky mega líbilo. Mm. A, a čelzí jsem byl jakože jenom, jenom před stadiákem, no. Takže, ale to se mi obecně se mi ty anglický stadiony jako líběj, no. Mm. No a mezi ty další pětěry patří například to, že uh, tu kompenzáciu tým neúčastníkom dáva UEFA aktuálne 200 miliónov, Superliga chce 400 miliónov, vlastne ako keby to kompenzačné pre tie týmy na najnižšej mm. úrovni. A ďalej chcú vlastne rozvíjať ženský futbal a teď, a teď, a teď. A vlastne, že sa ten evropský futbal má riadiť pravidlami Európskej únie, teda vlastne nějakými základnými slobodami a a teď, a, teď, a teď. Čiže suma sumárov má byť vlastne ten futbal otvorený, má sa rozvíjať infraštruktúra, má sa dávat viacej peňazí pre tie nižšie súťaže, má sa vlastne zlepšiť ten dialog s fanúšikmi, má být z toho lepší futbolový zážitok, ďalej čo sa týka udržateľnosť finančná, že žiadne porušovanie, pumpovanie do klubov, väčšie finančné príjmy, má sa pozerať na zdravie hráčov a také se majú posilňovať domáce súťaže, ktoré sa nebudú vôbec rušiť, to je proste nejaký hoax, ktorý bol vytvorený, podľa mě UFO, že by ľudia boli z toho vystrašení, že zrušia Premier League a hmm. prostě má to byť otvorené. 60 až 80 tímov, je presný formát, či to má byť 3 divízie a nejako sa postupovať do tej hej, akože z 3. ligy, super ligy mm -hmm. to nevím, ako to má fungovať. Každopádne tých 10 pilierov bolo, vytvorenie na vlastně kom, komunikácie s tými týmami a vlastně robiť sa všetko preto, aby vlastne to, čo nerobí UEFA, urobila Superliga. Hej, okay. to je práve to, ta podpora okay. toho ženského futbalu, podpora tých tímov, čo nie sú v, v tých súťažiach, a pozeranie sa na zdravia hráčov a teď, a teď, a, tady, a tady. Okay. Čiže že podľa mňa, keď si človek prečíta tých 10 pilierov, je to jakože rozписаné na dlhší, já jsem to zkrátil, tak jednoducho si povím, abo podle mě minimálně si měl povedať OK, dajme tomu šancu, a mě to hned odsudil. Hmm. Za mě to je extrémně pozitivní, extrémně yes. pozitivní. Jakože co je na tomhle vlastně negativního pro lize Mistrů? Tam všechny problémy, které máme s Ligou Mistrů, tak se vlastně tady řeší. Hmm. Za, za mě to je ex, jako extrémně pozitivní. Já jsem jako obrovský fanoušek tohodle, a UEFA je prostě zastaralá mafiánská organizace kterou zajímá jenom jedna jediná věc, vydělat peníze pro sebe, ne pro fotbal, ne pro klub, ne pro fanoušky, ale pro sebe. A tohle je právě jako takový rádoby fanouškovský, nebo primárně pro ty kluby. Vydělat co nejvíc peněz pro ty kluby, zlepšit to pro, pro, ty, pro fanoušky nějaký zážitek, a nepřidávat tam nesmyslný zápas a tak dále. A zároveň dát vydělat i těm menším klubům, aby to nebylo tím stylem, že je to jenom pro ty nejbohatší, že bohatnou víc, ale zároveň i těm menším klubům dát šanci vydělat jako víc peněz. Mm. Za mě je to naprosto geniální. Jako, takhle to řeknu. Ty peníze, které tady se dají klubům, tak v UEFA se vydělávají úplně stejný peníze. Akorát mm. ty peníze jdou do UEFA a jdou nějakým skurveným funkcionářům, který jako pro fotbal, víš, jsou nějaký prostě dětkové, co tam jsou 40 let. Hmm. A zatímco tyhle peníze, které právě se utnou těmhle lidem, že tam máš 90 funkcionářů a 40 ne nepotřebných lidí. A tak ty peníze půjdou rovnou klubům. A za mě je to mnohem, mnohem lepší. A já jsem toho velký fanoušek já jsem jako jednoznačně iba o fun pre, že funkcionári si to ale ta UEFA organizuje ty turnaje, ona tiež potrebuje nejaké peniaze, z niečoho musí nějakou no nej no činnosť robiť. Čiže logicky na tom zarábají a potom tie peniaze někde dajú zase jim to vrátí a podobně. A to by tam ne nič také neexistovalo. Mm -hmm. Čiže určitě velký plus pre futbal a, vrajme tá solidarita 400 milionů. Já si to predstavujem niekto tak. Prilásujem se sa týmy, áno, chceme být súčasťou Superligy, chceme bojovať o to, aby sme dostali do tej top divízie, alebo neviem, aký bude ten formát. A prostě keď sa přihlásíš, teda začneš tu kvalifikáciu, a teraz si poviem, že ak sa teda tam neprebojuješ, tak na základe tvojho umiestnenia v té Superlige sa tých 400 milionů rozdělí. Hej, že vlastně ty se tam nedostal, ale chcel si tam být alebo niečo, tak ti z tých 400 milionů dáme ja neviem, percenta, alebo si vypadol v třetím kole. Myslím, no. jako tak, tak to, to já ja chápem. To nie teda, že budeme každému posílat miliony, ale prostě že keď si súčasťou tej toho konceptu, hej, bude tam, 150 tímov bojovať o nejaké kvalifikačné miestenky, aby se dostali mezi tú top 60 a táto top 60 sa možno ešte bude nejako deliť hej, na mm -hmm. možno prvú divíziu, druhú divíziu a tretiu divíziu. To nevieme, jak to bude urobené. A keď sa prihlásiš, že chceš bojovať a o to, by sa tam prebojoval, tak prostě vypadneš v poslední kvalifikácii a z tých 400 miliónov, tých solidarity, 400 miliónov, ti pošleme percento a ty dostaneš 4-5 miliónov a povieš si, jo, no, tak máme na funkciu alebo na chod klubu na 2 mm -hmm. roky Například, hej? UEFA uh -huh. dává 200 milionů teraz. Uh -huh. Jo, jako mě, mě, mě to hledává extrémní smysl a prakticky, když se na tohle zeptáš, chci v Ligu mistrů, ale jakoby, no. OK. A a co, je ten, Lebo... a co je ten důvod toho, co se ti na tomhle nelíbí, a v Lize mistrů to je? Za mě, to no. není, za mě tam nic není, za mě tam není jediný důvod, kromě toho, že, to je nostalgia, jsme trofej, na to, jo, že jsme na to zvyklí. Přesně tak, no. Mm. Jo, Dobra, máme konec. Pojďme. Yes. Tak Hero Hero. Takže děkujem všem, kdo jste koukali. Uh, vilko, co budeme probírat ještě na Hero? Na Hero Hero se pozrieme na nových majitelů Manchester United, pozrieme se na krízu PSG, Fatty Kibor Sel, Real Madrid a další Wonderkid, kontra Garnáča a potom Jamie Carragher kritizuje Haalandu výber klubu. Ok, tak jo, takže vidíme se tam, Děkujem, všem, kdo jste koukali tady na YouTube, doufám, že se připojíte k nám i na HeroHero, Hero. všechny bonusy už jsme říkali na začátku a výhody, takže odkazy máte v popisku a vidíme se zase příště, tak se mějte hezky a zatím ahoj. Ahoj. Kluku, kluku, kluku.